Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. A jako obvykle mi před chvilkou volal, že se chvilku zdrží asi 10 minut, tak to budeme muset vydržet, nebo vy to budete muset vydržet se mnou. A protože tady budeme hovořit o situaci v SPD, jako nic jiného nemůžeme hovořit, že? Tak já bych chtěl jenom připomenout, že v rámci objektivity jsem dal možnost vystoupit u nás v rádiu i odcházejícímu nebo odšetšímu poslanci Volnému. A zároveň mě zajímalo, nebo určitě i vás, jak to tam vlastně bylo. No a to se dozvíme příští pátek, kdy tady u nás vystoupí paní Vladimíra Dluhošová, koordinátorka SPD Moravskoslezského kraje. Budeme se bavit, jak už jsme se domluvili, otevřeně a bez jakýchkoliv příkras. Takže vy, kteří dnes budeme poslouchat společně názory Tomia Okamury, tak od pátku za týden tady vystoupí paní Dluhošová. Protože, jak víte jistě, vy, kdo sledujete naše programy, dělám vždycky, aspoň já ve Studia Beta a ze Studia Beta a dělají to i ostatní kolegové, tak dělám vždycky program týden, minimálně týden dopředu, abyste měli čas si ho prohlédnout. A tak už to mám ten příští týden plné, teda příští týden, tento týden plné. Tak příští týden v pátek tady bude koordinátorka. Abych se vám přiznal, tak jsem hrozně zvědav, protože to bude pohled zase z jiné strany. Už jsme tady měli pohled a budeme tady ještě mít pohled z vedení a měli jsme tady pohled z druhé strany a teď budeme mít pohled ze středu, přímo ze středu dění. Tak to jenom dělám proto, že se snažíme přinášet ty informace objektivní. A druhá věc, kterou jsem se dozvěděl, že teď se určití lidé, to je ta akce Volterin, takže se úplně pasou na tom, jak je na tom SPD špatně a já nevím, co ještě, není to pravda. Tuto velkou krizi, pokus o puč, podobný puč, jaký byl v Úsvitu, hnutí SPD ustálo a já jsem přesvědčen o tom, že ho to posílilo. Protože ti lidé, kteří to opravdu myslí poctivě a nešlo jim jenom o peníze, tak ti to vidí trošičku jinak. A právě proto taky jsem zkoušel a budu to zkoušet tak dlouho, než ho dostihnu, dostat po Skypeu samozřejmě, ne z toho, ze studia, i místopředsedu SPD pana Radima Fialu. Takže i toho bychom tady měli vidět. Tak a teď už nám tady chodí jedna SMSka za druhou, tak vydržte, až přijde Tomio, tak nejdřív si budeme povídat a potom ve druhé části přijde řada na vás. Ale nebojte se, nepřijdete o čas. My samozřejmě o tu dobu, kterou přijede Tomio Okamura později, tak ji potom nahradíme tak, abyste opravdu o nic nepřišli. Tak a ještě, když už mám tady tu možnost, tak já vám jenom řeknu, které hosty můžete vidět, vy, kteří jste se na to nekoukli, které můžete vidět, nebo slyšet, nevidět, ale slyšet tento týden. Samozřejmě, kromě soboty, to je jediný den, kdy máme volno, nevysíláme živě. Zítra ve čtvrtek od 19 hodin tady bude vám již známý bezpečnostní expert Jan Skalický, a to hlavní téma je
infiltrace do alternativy a do politických stran. Takže o tom se budeme bavit. Je to také velkým svým způsobem velké nebezpečí. A v pátek tady přímo pan Skalický bude po Skypeu a v pátek tady bude přímo ve studiu europoslanec Jaromír Kohlíček. Jenom taková předzvěst, o čem budeme hovořit. Já když jsem se dozvěděl, že je až na 17. místě kandidátky KSČM, úspěšný poslanec, který tam byl už předtím, myslím, že dvě období, teď tam vyměnil zesnulého europoslance Razdorfa, tak jsem byl dost zaražen, proč až na tomto místě, když třeba na druhém místě je 23-letý student. Já vůbec nic nemám proti mladým. Ale když si vezmeme slova jednoho z nejvýznamnějších poválečných německých politiků, Konráda Adenauera, to byl kancléř, tak ten když si prohlásil, když se ho ptali, že jako 87-letý šel do funkce, nebo 86, já teď nevím přesně, do funkce kancléře, tak on říkal jednu věc. Do vrcholných politických míst by měli jít lidé zkušení, kteří už jsou životem protřelí. A ti, kteří to nezažili, ten život neprožili, tak ti by měli počkat. A měli by si projít nejdříve nižšími patry. To říkal Konrad Adenauer na dotaz novinářů. Nakonec tam byl asi do 94 let, mám takový dojem. A byl to opravdu, je považován za jednoho z nejlepších kancléřů Německé republiky. Takže v té době to bylo západní Německo samozřejmě. Takže jsem byl jako podiven. A ono to taky je tam ještě druhá věc. Víte, já to vím z té komunální politiky, že když se tam dostali mladí lidé, hodně mladí lidé, 20, tak oni o tom neměli vůbec žádný ponětí. A nevěděli, v podstatě tam seděli a nic nedělali a koukali, jak ty jejich šéfové, těch jejich stranách zvedají ruce a tak hlasovali. A vidíme to i na působení Pirátů teď ve sněmovně, protože aby byl v médiím, veřejnoprávním médiu předseda poslaneckého klubu a řekl, že by Tomáš Garrigue Masaryk určitě bojoval za nezávislý internet, ne že by. On řekl, že Tomáš Garrigue Masaryk podporoval nezávislý internet a necenzurovaný, tak zaprvé mě zarazila nereakce té moderátorky, protože na to neřekla ani slovo, ani se nad tím nepozastavila a na druhou stranu neznalost, naprostá neznalost historie tohoto člověka. On to potom sice snažil se vyžehlit tím, že to myslel jako nadsázku a já nevím co, ale on to myslel vážně. A to je jasný případ toho, že lidé by se měli nejdříve otloukat a otlouci v těch nižších patrech politiky. Tak to je jenom k tomu. Takže to bude tento týden a na příští týden máme zase výborné hosty. Zatím se mi nepodařilo na úterý spojit se s panem Martinem Kollerem. Nevím, jestli on neodjel někam na nějakou služební cestu, nebo nevím, nemůžeme se spojit. Ale v pondělí po obvyklém pořadu nad dopisy posluchačů si od 19 hodin budu povídat se Zdeňkem Chytrou. A nejen o analýze, další analýze Istanbulské smlouvy, protože jak ji analyzuje, tak je to čím dál tím horší, ale i o stavu v Německu. No a ve středu tady bude Petr Hampl. Takže Tomio je tady. Tomio, vítej. Ano, dobrý večer. Přijel jsi dřív, než jsi sliboval o něco. No, je 10 minut, takže jsi se trefil. Tak, vážení přátelé, dočkali jste se, Tomio tady už
sedí, tak Soňa mu se musí dát ještě nějaký to občerstvení a doufám, že vám to nebude vadit, když se u toho napije nebo si veme nějaký ten zákusek. To mi jo, ahoj. Tak jo, hezký večer, ahoj Vladimíre a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Tak ještě jednou, já to zapnu teďka, jo? No. Tak pozdrav ještě jednou. Tak hezký večer a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a děkuji za pozvání. Tak, protože jsem zapnul mikrofon. No a já si myslím, že nebudeme chodit kolem horký kaše. Tady všichni už jsou natěšení, už tady dokonce se ptali, jak SPD zvládlo. Já jsem to nazval tady v jednom pořadu Úsvit 2. Pokus o puč o Úsvit 2. Tak už se mi ozvala i tebou dosazená, nebo vedením SPD dosazená jedna z koordinátorek. Tak mám za úkol tě pozdravit od paní Vladimíry Dluhošové. Děkuju. Protože jsme se domluvili, že příští pátek budeme mít tady v rádiu pořad. Aby tam byl další pohled na celou tu aféru. První řadě ti musím říct, že mi chodí hodně mailů, kteří tvrdí, že to, co se stalo, tak odsuzují a že je to posílilo. Takže jak SPD zvládlo tenhle ten problém? Tak vážení posluchači, vidíte, že jsme to zvládli úplně bez problémů, protože totiž nevýhoda těchto dezertérů byla v tom, že já už jsem zažil Úsvit. Ano. Proto jsme byli o krok předu společně s Radimem Fialou a samozřejmě my jsme okamžitě odhalili jejich záměry. To znamená, vidíte, oni totiž do poslední chvíli čekali až do pátku teďka, jestli my je vyloučíme, aby oni byli obětníma beránkama. Ano. Jenže, protože měli od začátku připravenou vlastní stranu a chtěli zradit a chtěli oslabit vlastenecké hnutí tím, že budou kandidovat za někoho jiného než za SPD, tak už to nemohli vydržet, protože kandidátky se totiž podávaly včera. Ano, ano. Termín na podání kandidátek do Evropského parlamentu byl totiž určen na úterý. To znamená, oni do poslední chvíle do pátku čekali a my jsme věděli, že nikoho vylučovat nebudeme a že oni už to nemůžou vydržet, protože oni tím pádem museli zradit. Ano. Protože to všechno měli nachystané tak, aby oslabili vlastenecká hnutí, aby oslabili SPD jako hlavní vlasteneckou sílu. Takže, protože se dostali pod časový tlak, tak to museli v pátek říct a zároveň v pátek oznámili, že přestupují do té jim již připravené strany. A tím se vlastně definitivně demaskovali a já myslím, že všichni vidí, normální podraz to byl, normální jsou to dezertéři a zrádci, kteří už měli připravenou jinou stranu, v zápětí oznámili, že aby oslabili SPD, v úvozovkách oslabili, protože nás pochopitelně neoslabí, takže budou kandidovat za jiný subjekt s Klárou Samkovou. Alternativa pro Českou republiku. V životě jsem to neslyšel ani já. To je nově založený hnutí, jenom pro evropské volby. Vůbec nevím, o co jde, ale v každém případě zajímavé je, a to je ještě druhá strana mince, a vidíte, že jsem to tady ve Svobodném rádiu, jsme to tady sledovali, tu kauzu od ledna, já jsem vás ubezpečoval, že všechno zvládneme a že se ty lidi postupně demaskujou. A samozřejmě už to nevydrželi, udělali chybu, oni odešli z SPD, oni zradili SPD, oni byli zvoleni díky SPD na lukrativní místa poslanců, mají v průměru 120 až 130 tisíc měsíčně čistého a já je znovu a znovu tady i formou Svobodného rádia vyzývám k tomu, aby složili své poslanecké mandáty, protože bez toho, že by kandidovali za SPD Tomia Okamury, by se nikdy poslancema nestali. Přesně tak. Jako, kdyby kandidovali za nějaký jiný svůj vlastní subjekt, nikdy by poslanci nebyli. A je to jenom díky tomu, že kandidovali za SPD Tomia Okamury, tak se dostali k tomuto lukrativnímu platu. I kdyby sebe víc pracovali v Moravskoslezském kraji, tak by se stejně těmi poslanci nestali, kdyby nebyli za SPD Tomia Okamury. Je to tak. To znamená, já znovu vyzývám k tomu, aby složili mandáty, protože oni byli zvoleni za program SPD. Oni odešli ze strany. My jsme nikoho nevyloučili, jak víte. Oni odešli. Tím pádem i vypadli i z klubu. Ano, to znamená, oni zradili. Ano, oni jsou zrádci. A to znamená, oni by měli složit ty mandáty a uvolnit místa dalším. Jenže, jak víte, oni je složit nechtějí, protože chtějí být u lukrativního lizu, chtějí být u koryt, přestože byli zvoleni za program SPD,
Jo, a přesto, a teď budou dál prostě být u lukrativních koryt, přestože... A v podstatě budou hlasovat proti své... Přestože oni nemůžou ve třech nic prosadit. No, jistě. Jo, to znamená, to je vlastně zrada i na voličích. Oni zradili voliče, protože ve třech nezávislí poslanci nic neprosadí. Jako, oni musí být součástí velkého poslaneckého klubu. No jasně, tak ostatně já to z vlastní zkušenosti, to znamená, musí být součástí poslaneckého klubu SPD s naším programem, aby vůbec něco mohli prosadit. Protože program, jako má SPD, není jiné strany v parlamentu, která má vlastenský program jako SPD. To znamená, oni není možné, aby ve třech jako nezávislí poslanci cokoliv prosadili. Proto je to pouze cílem bylo oslabit SPD, udělat rozvrat, někdo je prostě řídí. To se jim bohužel nepovedlo, to se jim absolutně nepovedlo, jak vidíte. Jinak mám informace, že už se začali hádat mezi sebou, protože samozřejmě vidí, že ten výsledek je tristní, že jo, jako protože podporu nemají pár desítek tože lidí v Moravskoslezském kraji, kteří jsou z toho jejich nejbližšího okolí, ale lidé, když se podívejte na Facebook, když se podívejte na můj Facebook, když se podívejte, tady stovky lidí píšou, stovky lidí, tisíce i možná lidí lajkujou, že prostě to odsuzují, to jejich jednání, protože každý ví, že tři nezávislí poslanci neprosadí nic, jsou tam jenom proto, aby byli přisátí ke korytu za 130 tisíc měsíčně a znova říkám, měli by odstoupit, měli by složit ty mandáty, aby se další v pořadí na kandidáce SPD je mohli nahradit a byli součástí tito další noví lidé poslaneckého klubu SPD. Takže to je vše, co k tomu můžu říct, ta kauza je pro mě ukončena, protože o politických mrtvolách, a říkám na rovinu, o politických mrtvolách mě nestojí za to o nich už mluvit. Protože nestojí mi to za to, já se soustředím plně, jak dosleduje i moje vyjádření, tak já se sleduju na to, my ze všech sil navrhujeme zákony, připravujeme volební kampaň do Evropského parlamentu, ze všech sil, teďka budeme zrovna předkládat zákon o minimálním důchodu, aby minimální důchod v České republice byl ve výši minimální mzdy, protože za ty důchody do těch 13 tisíc nedá prostě vžít. A to znamená, my ve sněmovně pracujeme naplno, předkládáme zákony, lobujeme za naše věci, protože máme poslanecký klub a protože je nás stále 19 poslanců, jsme čtvrtým nejsilnějším poslaneckým klubem ve sněmovně a opravdu nemám čas ani náladu se zabývat nějakýma nesmyslnýma výmyslama a hádkama nějakých politických mrtvol a zrádců. To znamená, my jdeme dopředu a dovolte mi v této souvislosti říct skvělou zprávu. Skvělou zprávu. Dovolte mi, abych vás pozval, protože jsem to před měsícem ještě tady neřekl úplně na rovinu, dovolte mi, abych vás pozval 25. dubna ve čtvrtek na Václavské náměstí, ale je změna, Vladimír mi ukazuje od 17 hodin, ale od 16 hodin zahraje koncert skupina Ortel. Jo, tak od 16 hodin? Od 16 hodin ve čtvrtek ano, 25. dubna uděláme velkou demonstraci na Václavském náměstí pod koněm, máme celé Václavské náměstí. Celé Václavské náměstí máme zarezervováno a těšte se na jména Marine Le Pen, těšte se na jména Geert Wilders, nejznámější bojovník proti islámu na světě, holandský poslanec, předseda Holandské strany pro svobodu, Marine Le Pen, předsedkyně francouzského národního sdružení, Tomáš Ortel zahraje hodinový koncert před vystoupením Marine Le Pen, Matteo Salvini nám z velkoplošné obrazovky pošle přímo video zdravici pro nás Matteo Salvini, protože je to náš přítel a je to kolega z naší evropské frakce. Vystoupím samozřejmě i já, takže vystoupí i britská europoslankyně Janice Atkinson, která to je taky kolegyně z frakce, která nám podá skutečné pravdivé informace o Brexitu, protože ona je zastánkyní Brexitu, takže skutečné pravdivé informace, ostatně my ty informace od ní máme, že tam není problém s odchodem. Problém je v tom, že Evropská komise schválně nastavuje Británii takové podmínky a nechce ustoupit, které jsou nepřijatelné pro tu Británii, které jsou nevýhodné. A toto je potřeba vědět, to je ta pointa těch problémů, jo? Ne, že by byl problém s odchodem, jo, jako ten odchod je bezproblémový a ty vzájemné vztahy, volný pohyb pracovní sil, volný pohyb občanů evropských států, kapitál, služeb, zboží, to je otázka pár smluv. A ostatně Sdružení evropského volného obchodu už existuje, že jo? EFTA, že jo? V té Švýcarsko, Norsko, Evropská unie je ostatně signatářem. Takže tady vůbec není problém, aby se tam Británie přidala. Takže i tyhle informace, to znamená,
Přijďte 25. dubna na Marine Le Pen osobně, přijďte na Herta Wildese, přijďte na Tomáše Ortela, vystoupím i náš lídr pro volby do Evropského parlamentu, pan doktor Ivan David, bývalý ministr zdravotnictví, člen SPD je to, vystoupí Janice Atkinson, to znamená od 16 do 17 hodin zahraje koncert kapela Ortel, jako jo, vše je zdarma samozřejmě, už jsem s Tomášem se mluvil i dneska, i včera, ptal se mě, já vám řekl takovou perličku, ptal se mě, pane Okamuro, a na tom Václaváku myslíte, že je vhodný, abych zahrál i tu mešitu? No musí. A já jsem říkal, Tomáši, vy je tam nejslavnější bojovník proti islámu, na kterého je jediný člověk teďka téměř, na kterého je uvalená fatva. Fatva, ano. Jo, islamisté na něj uvalili rozsudek smrti, ano. Takže on Herr Wilders chodí obklopen hermetickou státní ochránkou, jezdí jenom v pancéřovaném voze. 10 let. Už 10 let, protože se islamisti snaží zavraždit po celém světě. To je zrůdné náboženství, je potřeba zakázat samozřejmě tyhle ty metody. To znamená naopak, bude tam Herr Wilders, že jo, toho posluchači určitě znají, víte, o kom mluvím, je to můj přítel, my si SMS-kujeme, že já jsem to s ním domluvil vlastně po SMS-ka po telefonu, jasný. Že my komunikujeme na mobil přímo spolu. A je potřeba zahrát mešitu. Samozřejmě je potřeba zahrát poprvé Ortel na Václavském náměstí v plné sestavě. Takže od 16 do 17 hodin koncert Ortelu a od 17 hodin si zaspíváme hymnu a nastupují postupně nejslavnější, nejznámější vlastenecká jména z evropské vlastenecké scény. Parlamentní politici, jsou to poslanci, už jsou v Evropském parlamentu, už jsou v národních parlamentech. A jak víte, tak dokonce italská Lega Matteo Salviniho podle průzkumů má šanci se stát dokonce nejsilnější politickou stranou v Evropském parlamentu vůbec. A to je průzkum Evropského parlamentu. Ano. A naše vlastenecká frakce Evropa národů a svobody ENF, které my jsme členem už 4. rokem SPD, tak podle průzkumu samotného Evropského parlamentu máme šanci se stát druhou nejsilnější frakcí vůbec v Evropském parlamentu. Proto je tady obrovská naděje, proto přijďte k volbám, přijďte nás podpořit, je obrovská naděje, že prosadíme díky tomu, že jsme součástí této obrovské frakce, kde jsou ty největší parlamentní vlastenecké strany celé Evropy, že zatřeseme tím Bruselem, zrušíme ten diktát Bruselu skutečně. My máme v programu vrátit evropskou spolupráci před Maastrichtskou smlouvu, před Lisabonskou smlouvu. To znamená, my chceme znova to vrátit na ten desítky let fungující model. To tady bylo, tak není okamžitý výmysl. Zpátky, aby to byla co nejužší spolupráce suverénních evropských zemí bez diktátu Bruselu. A při zachování volného pohybu občanů evropských národů, nikoliv migrantů, pochopitelně, volného pohybu služeb, zboží a peněz. Jo? Tím nemyslím ovšem vyvádění dividend nad národním korporacemi. To je jiný problém zase, jo? Aby jsme to tady nemíchali. To znamená, proč o tom mluvím? To je nabídka, kterou přináší SPD do voleb. A teď to srovnejte s nabídkou nějakého Luboše Volného. Jo, a asi i Kláry Samkové. Já myslím, že to nezasluhuje další komentář. Já myslím, že se musíme spojit. Máme obrovskou šanci na 5 let, že příští volby do Evropského parlamentu budou až za 5 let. A ta Evropa může být úplně zničena. Jako, podívejte se na ty Hamáčkovy nápady, Hamáčkovy Babišovy nápady. Teď už kontrolovat, teďka policii dali pokyn, aby lustrovali diskuze na internetu a aby obžalovávali české občany. To za místo, aby oni zajistili bezpečnost českých občanů, tak ještě šikanují a vyhrožují českým občanům. Jako opravdu ta neomarxistická bruselská politika. Babiš, aby se zalíbil Bruselu, Hamáček, tak ty to mají od začátku v programu, že o ČSSD, multikulturalismus evropský superstát a nový světový řád. To mají přímo v programu napsáno, že jo, jako ČSSD. To máte i na internetu, si to může najít. Tak ale já bych se přece jenom to měl vrátit. Tímto bych odpověděl vlastně na tu úvodní otázku. Zasluhuje to vůbec další rozebírání? Ještě ano. Z dvě věci. No nejsem, už mě to sice nebaví, ale dobře, Vladimíre. Jseš můj kamarád, tak jo. Já musím. Ale to není nic proti tobě. Já vím. Proti SPD, ale... Jo, pojďme do toho. Oni, ti poslanci, byli zároveň členy, místopředsedové a členy výboru a komisí. Za to měli nějaké peníze. Ano, 20 000 měsíčně příplatek. Tyhle ty... členství v těch komisích, místopředsedové a tak dále. Budou odvoláni. To jsou dohody parlamentu po volbách. To znamená, že to byla otázka. Oni tam, stejně jako Václav Klaus, nemůže být předsedou školského výboru. Nemůže.
Takže oni taky budou odvoláni. Budou samozřejmě, už jsme to, budou odvoláni, ale my ani nemusíme odvolávat. Ne, to udělají ty výbory. My ani nemusíme vlastně odvolávat, protože na základě volebního výsledku vám patří určité pozice poměrně v poslanecké sněmovně. Ano, ano. A ten volební výsledek je za politickou stranu. To znamená nějaká tady uměle vytvořená nová strana, kterou jsem ji neslyšel. Žádný volební výsledek přeci neudělala. To znamená, v parlamentu platí, že ta místa, to vedení v těch výborů, ve vedení výboru patří té politické strany. Ano, jo? Ano, ano. A to je vlastně povolební dohoda. To znamená, kdo není členem politické strany, které to náleží, tak vlastně automaticky o to místo přichází. Ano. Takže to není ani o tom, že bych já někoho odvolával. Oni o to automaticky přijdou. Teď jsou z toho nešťastní podle mých informací, protože situaci podcenili. Takže každý z nich teďka přijde o 20 000 korun měsíčně. No a protože mají být ještě 2,5 roku, protože ve sněmovně vlastně jako nezařazení, vlastně jako zrádci, kteří tam budou jenom přisátí už na ty peníze a v životě nic neprosadějí ne. v té sněmovně, takže oni tam budou jenom sedět a ani nebudou ve výborech, ani nebudou ve vedení žádný výboru, protože oni neprosadí nic. Oni tam budou už jenom přisátí na ty peníze. Jo? A budou oslabovat vlasteneckou scénu, protože my bychom ty tři hlasy jejich potřebovali, aby byli v poslaneckém klubu za SPD jiní tři poslanci, abychom znova dorovnali tu stovku, že jo? Abychom byli tím jazyčkem na misce vah a mohli prosazovat dílčí naše záměry. To znamená, to, co oni udělali, to je takovej podraz, takový oslabení vlastenecké scény, jako jo, jenom kvůli tomu, že někdo řídí zezadu nebo kvůli nějakému svýmu korytu. Já vůbec, jo, že to je opravdu úplně fatální, jako z toho pohledu, jaký jsou to opravdu zráci a křiváci. Jako jo, protože my jsme dostali přes 500 000 hlasů a ty lidi nás volili... 526 tisíc. No jasně, 530 tisíc asi přibližně. A vlastně to, co oni tady předvěděli, oni by mi opravdu měli složit mandát. Okamžitě složit mandát a uvolnit místo dalším. Protože tam budou jenom přisátý za 130 tisíc čistýho, neprosadí vůbec nic. Tože jo, jenom budou prudit, pomlouvat, ale já už jsem ty černochy přesně zažil minulým volebním období. Plná huba keců a neprosadili nic. A kdo je zná dneska? No jasně, ale tady je problém, problém je v tom, že já v té politice boju z toho důvodu a nechám si tady omlacovat se zleva zprava. Ne kvůli tomhle takovým lidem, jako jsou tihleti zráci, ale já chci prosadit program. To jsem slíbil lidem. Jako já jako nejviditelnější tvář hnutí, já jdu prostě za programem, já svým programu věřím, taky se nám to daří jako krůček po krůčkem prostě dílčí věci prosazovat. A tlačit do toho i tu vládní koalici, do některých věcí, díky našim hlasům. Takže to je normálně, oni byli řízeni, oni věděli, co dělají, ne, že ne. Proto i to nový hnutí připravovali už týdny, si to něco připravili, nějaký neznámý subjekt, o nich už nikdy neuslyšíme. Jednotní alternativa, poslouchej, jednotní alternativa pro patrioty. No, tak je to něco, tohle to já myslím, že to je prostě jako konec už, ale chci prostě říct, že my potřebujeme zatáhnout za jeden provaz před evropskými volbami, mluvíme o tom tady na rádiu prostě neustále a tady to byl připravovaný podraz a taky jako s podrazákama to s nima skončí, jako protože oni, obrazně řečeno, oni tři si ve sněmovně nikdo už neopře kolo, protože se zrádcema ani jiný strany nejednají, to znamená, oni nic neprosadí. To znamená, oni by skutečně měli složit mandáty, uvolnit místo dalším, abychom mohli prosazovat naplno program. Ale oni to odmítají udělat, protože chtějí mít ty koryto jenom. Teď je otázka taková do pranice, Tomio. A já myslím, že by jim to i posluchači měli napsat tohleto. Že by jim to měli napsat, vyvinout na ně tlak, protože opravdu... Ty to neudělají. Ne, to já myslím posluchači. Ne, posluchači to můžou udělat, ale ti tři to neudělají. No, protože jako to by byl důkaz toho, že to myslí vážně. Ano. Tak ať si založí svoji stranu. Se svojí stranou oni už si založili, už do ní vstoupili ve stejný den, takže všechno měli připraveno. Ale ať jdou se svojí stranou do voleb teda. A to by bylo férový. To by bylo férový. Jo? Ať složí poslanecký mandáty, to bych respektoval, jako sice by byli podrazáci, křiváci dál, ale respektoval bych to a řekl bych si, dobře mysleli to vážně, aby složili všichni tři mandáty, připravili si novou politickou stranu a za 2,5 roku kandidovali do sněmovny se svojí stranou. Jo, uviděl bych. Jo, jako, to by bylo férový. Ano, ano, jo, ano. Ale prostě udělat podraz, křivárnu, jo, souběžně si zakládat stranu a pak do ní odejít a nechat si mandát za stranu a nechat si mandát SPD, jo, jako to, tak to opravdu svědčí o tom, že jdou jenom po prachách a nic víc. Jo? Ale tak, já se s ním ani nebudu bavit. Tak teďka se zeptám, nestálo by za to navrhnout, samozřejmě po projednání,
změnu legislativy, co se týče mandátu. Já už jsem o tom hovořil, já se domnívám. Ten návrh už tam byl, právě přesně proto, vím, co chceš říct, minulým volebním období už jsem o tom hlasoval. Aby nebyl mandát zvolený těch poslanců, ale aby byl té strany, za kterou byli zvoleni. Ano. A pokud oni odejdou nebo jsou pro závažné porušení vyloučeni, tak by ten mandát měli automaticky ztratit a měl by tam přijít náhradník, Vladimír, z té strany. Vladimíre, mluvíš mi z duše, proto, jak už to začal říkat, tak už jsem věděl, o čem budeš mluvit, protože samozřejmě já se tam pohybuju. Tento návrh zákona už v minulém volebním období tam byl a prosazovali jsme ho my s komunistama. Nikdo jiný z jiné strany pro to nehlasoval. Jako to znamená, to neprošlo nám to. Zkusit to znovu by nešlo? Šlo, já jsem nad tím uvažoval, já jsem o tom minulý týden přemýšlel, jako jo, ale... Ona je jiná situace, je tam teďka ODSka. No, tak je to možný, ale jako já myslím, že by to byl správný zákon podle mě. Ostatně my máme přímou demokracii v programu, takže já bych chtěl finálně, aby byla přímá volba a odvolatelnost všech politiků. Já jsem přímou volbu absolvoval, já jsem byl zvolen do Senátu přímé volbě a bylo to velmi příjemné, to, že když jsem byl jediným vítězem v celém senátním obvodě, takže já jsem přišel se svým programem, přesvědčil jsem většinu i drtivou většinu voličů v druhém kole senátní voleb, takže já vím, o čem mluvím, já jsem to už absolvoval, je to velmi příjemný pocit být prostě... A to byla další moje otázka, zda by nemělo, já vím, že politologové tvrdí, že náš parlamentní systém zastupitelská demokracie vylučuje přímé volby, ale podívejme se třeba na Velkou Británii, kde jsou přímé volby už leta a není problém sestavit koalici vládní. Oni tvrdí, že ale tam... i v Japonsku jsou přímé volby. V Japonsku? Ano, no, ve Spojených státech taky, pozor. V Spojených státech ano, to vím. V Japonsku taky, ale aby to nebylo v parlamentu úplně rozčištěný, v té dolní sněmovně, tak ty strany, ta strana, která vyhraje, tak má přepočítávacím kvocientem je zvýhodněná potom ano, v počtu. Ano, jo? Ano. Protože by mohlo dojít k situaci, když to aplikuju na 200 poslanců, že třeba tam bude zástupci 200 stran a pak není možno sestavit vládu. Takže v Japonsku je přímá volba dokonce i do poslanecké sněmovny, ale ta politická strana, která získá nejvíc mandátů, tak si potom přičítají přepočtu i další, ano. Takže se stanou poslanci, potom i další lidi, třeba i z druhého místa se sestávají v rámci té přímé volbě, aby vlastně vznikly, skutečně mohla vzniknout nějaká větší frakce. Jako, to znamená, ty nejmenší strany, ty mají třeba... Já nevím, komunistická strana Japonska má třeba tam v japonském parlamentu je přes 500 poslanců, že Japonsko má taky 130 milionů obyvatel. Ano. Takže vidíte, že přepočtu jich mnohem méně než v České republice. Že tady v České republice je 200 a máme 10 milionů obyvatel. No. V Japonsku je 130 milionů obyvatel, 13x více i 500 něco. Jo. Tak jenom jako říkám, jak my jsme tady naddimenzovaná. A to ještě máme Senát. A to je tady ještě Senát, jo. No ten je sice v Japonsku taky, ale tam je přímá volba, znova říkám, to je země 130 milionů obyvatel, jo. Chci říct jednu věc, takže tam je přepočítávací kvocient tak, aby ta největší strana a ta druhá v pořadí a podobně jsou potom zvýhodněni přepočtu a dostávají se i některý kandidáti z druhých míst třeba to, že za tu stranu, když jsou. Tím pádem oni můžou vytvořit ty nejsilnější strany, velký klub a můžou potom vytvořit tu koalici, jo, aby to nebylo rozčištěné. Ale takže ten mechanismus je založen na přímé volbě, jako skutečně. Proto ty poslanci v Japonsku se strašně snaží. Protože skutečně v té přímé volbě musí přímo před voličema ve svém volebním obvodě obhájit vlastně ten mandát. Přesně, jo? Tak, ano. A to by vlastně vyhovovalo. Jo, takže si představte, jako, jo, takže tohle to je taková situace. No, no takže, když to shrnu, ta situace je velmi dobrá, protože máme přibližně 7 000 členů, máme další přibližně 5 000 elektronických přihlášek, to platí. Od odchodu Lubomíra Volného se nám tam hlásí, desítky členů se vrací. Jako členů čekatelů, který on odmítal přijmout. Spoustu dalších lidí se nám ozývá, i lidi, kteří jsem viděl u stánku mnohokrát všechno. Já jsem myslel, že jsou členama. Se ukázalo, že odešli mezi tím z SPD kvůli jeho arrogantnímu, velice vulgárnímu chování. Já myslím, že je to úplně krásný, krásně to budujeme. Mimochodem v úterý už jsme dali licenci novému regionálnímu klubu Moravskoslezském kraji, protože už mají dostatek nových řádných členů se tam přeregistrovalo. Takže to funguje úplně perfektně. V nejbližší době si budou volit své nové krajské vedení v demokratických volbách.
v kraji a je to perfektní a to samé je to v Královéhradeckém kraji. Kraji taky. Hmm. Tak teď se vrátíme, nebo ne vrátíme, ale půjdeme k těm eurovolbám. Vyčítají mnozí posluchači, i naši posluchači, vyčítají SPD, že dalo na jako volebního lídra sice velmi schopného, nicméně, jak tam napsal náš jeden posluchač, který nás poslouchá celé dny, málo charismatického vůdce. Já Ivana Davida znám strašně dlouho, nech to být a to uklidím potom. Takže vím, že to je opravdu velmi vzdělaný člověk, ale otázka směřuje takhle. Proč jste SPD nominovali Ivana Davida na volebního lídra? No já se tam jinak, máte nějaké jiné lepší jméno? No já ne. Které by bylo ochotno, je to otázka do diskuze, protože v druhé polovině pořadu budou moci vážení posluchači hodinu telefonovat naživo. Už to tady je. Takže já bych byl rád, aby tady padaly teda ty návrhy, protože já jsem na tom pracoval několik měsíců a nepodařilo se mi v podstatě vybrat lepšího lídra. Já jsem s ním úplně spokojen, s Janem Davidem. To je velmi kvalitní člověk, je to vlastenec, jestli znáte jeho web, to Nová republika. On naopak tenkrát vystoupil z ČSSD, protože ČSSD se úplně, prostě se z ní stala neomarxistická strana, prostě multikulturní a s tím on absolutně nesouhlasil. Je členem naším samozřejmě SPD a musím říct, že je to velmi kvalitní kandidát, ale já bych rád, aby mi posluchači tady zavolali, kdo jiný by měl být lídrem a zároveň, ale prosím, aby byl ochotný za SPD kandidovat. A ještě jednu věc. Já, jak znám Ivana Davida, znám ho taky dlouho, tak on je neúplatný. No to je velmi poctivý, prostě slušný, vzdělaný člověk. I mediálně zkušený, mimochodem. Ano. Velmi. A bylo to vidět, iž na poslední... Ale jazykově zdatný, pozor, to je taky důležitý. Ano, on dělá přednášky o psychiatrii v angličtině. Ano, v zahraničí. Přednášky v angličtině, takže si parametrů je tady trošku více, ale... Jenom připomenu posluchačům, že samozřejmě parlamentního lídra SPD Ivana Davida mám v plánu pozvat do Svobodného rádia. Už tady byl nedávno, ale budu ho zvát ještě jednou. No. A kde už se budu ptát na teze, které mi tam bude chtít určitě, prosazovat. My máme program hotový, už máme ho už de facto téměř odsouhlasený. Já už ho prezentuju na svém Facebooku, vlastně už asi 14 dní ten program pořád dokola. Ale ty programové teze, ty věty máme samozřejmě ještě rozvité, ještě do podvět a to my samozřejmě zveřejníme už v nejbližší době. Ostatně bude to zveřejněný i v prvním, i v dalším čísle našich celostátních novin na vlastní oči, které se připraví do tisku. My vydáme dvě vydání našich novin na vlastní oči. To první vydání se bude rozdávat na ulicích, tam bude náklad 700 tisíc, to znamená jednou tolik, než má Blesk. A potom samozřejmě to předvolební, tam to bude 5 milionů kusů, to znamená do všech ránek v České republice. Ale chtěl jsem jenom říct ještě, jenom ještě se vrátit k tomu Ivanovi Davidovi. Já bych rád tedy od posluchačů slyšel, ne kdo by byl dobrý lídr, ale kdo by zároveň byl ochotný kandidovat jako lídr za SPD. To je ten problém. Ne, že by jsme neměli lidi, kteří by za nás nechtěli kandidovat jako lídři. To ne. Ale jestli musí to být jméno do určité míry známé, musí to být jméno člověka, který dokáže z médií komunikovat a dokáže obstát s jinými politickými lídry v debatě v přímém přenosu. Pozor, a to není jednoduchý. Abyste proti Pospíšilovi, tože proti Janovi Charanzové, která je sice neznámá, ale v Evropském parlamentu už je 5 let, a pak tam bude nějaký Telička, který si něco založil novýho, který ho zradil hnutí, ano. To bude tam nějaký, bude tam Zahradil, Jan Zahradil z ODS, jako v té debatě. Tak jako zvažte, kdo se proti těmhletěm šíbrům, který v tom Evropském parlamentu už jsou nebo byli, jako jo, kdo se proti ním dokáže postavit. Ano, Okamura ano. Radim Fiala taky. Ale my jsme ve sněmovně, jo. Máme tady celou řadu dalších. To tak jako... Ivan David byl ministrem. A jo, jako i proto třeba dvojkou na kandidáce je náš poslanec doktor Hrnčíř, vlastně jediný poslanec, ten taky. Ten by se taky dokázal postavit, jo. Vysokoškolský pedagog a tak dále. Ale chci říci, že lídr, ten má víc předpokladů, než jenom, že si tady řekneme jméno, vážení a milí posluchači. To musí být člověk, který skutečně v přímém přenosu
dokáže odolat i velice tvrdým útokům, nevybíravým útokům redaktorů, nevybíravým atakům vlastně od politické konkurence, od zkušených jejich lídrů, jo, kteří ale mají samozřejmě úplně jiný program než my, že oni jsou tam vlastně kromě SPD, jsou všichni probruselští. Ano, typicky ano. Je to Jan Zahradil z ODS, kdy ODSka řekla, že Evropská unie je jedinou alternativou ano. pro Českou republiku. Čím si myslím, že se teda ODSka docela odkopala. Teď to řekl nedávno Fiala. No teď to řekl, kdy to řekl minulý týden, jako v souvislosti s vyloučením Klauze. Klauze, ano, no, takže ty se úplně demaskovali. Jako, tak to znamená, my jsme jediná vlastně už euroskeptická strana v České republice. To znamená, chtěl jsem říct, musí být jazykový předpoklad, vzdělanostní předpoklad, politický předpoklad, že ten člověk musí být politicky pevný, což Ivan David bezesporu je programově. Srdíčko přesně, a čestnost. Přesně, musí být schopný v televizní diskuzi obstát. Což když si přehrajete rozhovor Ivana Davida, pana doktora Davida, na DVTV s Danielou Drtinovou, tak asi pochopíte, jak je dobrý ten člověk. Jo, ta na něm útočila. Vůbec se nenechá rozhodit. To všechno vyargumentoval. Ta už nevěděla, kudy kam ta Drtinová. Ano, on je diplomat, on to umí. No. Prostě zkušená redaktorka, která je agresivní, placená Sorošem, že jo? Ano. Jako Open Society Fund a Bakalou ještě zároveň, že jo? No a vůbec jí nerozhodil. Jako, takže já říkám, to jsou, jako, já jsem spokojen s Ivanem Davidem, je to velice kvalitní člověk. Že to je zajímavá póza, takhle, zajímavá poloha, že oproti Okamurovi, kterýho mě znáte, že já jsem takovej hodně impulzivní. No, já jsem takový energický, že jo, a prostě rád vysvětluju věci a nenechám si vůbec nic líbit, samozřejmě, což on teda taky ne, jako jo, ale prostě já jsem takový opravdu takový hodně jako energický a jdu pořád dopředu. Tak zase, aby jsme ukázali voličům trošku jinou polohu, jako členů SPD, a taky, my nechceme přeci jenom voliče SPD, jo, my chceme kromě voličů SPD oslovit i voliče hnutí ANO, ČSSD, KSČM, ODS typicky. Jo, a KDU ČSL taky, tam máme taky přesah, jako, že KDU ČSL obhajuje to, že jo, aby sňatky homosexuálů, no, ale obhajují sňatky homosexuálů, obhajují migraci a já sám vím, že jsme ubrali i KDU ČSL to ví, Bělobrádek to ostatně říkal před rokem, že jsme jim ubrali třeba 2-3%, jsme ubrali KDU ČSL, ubralo SPD a oni z toho byli úplně v šoku, že oni nás mají za, já nevím, bůh ví koho, ale ten skutečně konzervativní katolík v podstatě se rozhodl volit SPD, protože my jsme jediný vlastně, protože i ODSka vlastně, z ODSky se stala liberální strana. My jsme jediný, kdo trvá na tradičních hodnotách, na konzervativních hodnotách, jako rodina, to, že jo, rodina, práce, ale rodina, kterou tvoří muž, žena a dítě. Přesně. Babička, a ne dědeček, rodič jedna, rodič dva. To, že přesně, přesně, to znamená vlast, práce prostě, jo, úcta prostě ke stáří, jo. Prostě my jsme v podstatě už jediný SPD, která vlastně trvá na těch konzervativních hodnotách a zároveň máme prostě vlastenský program. Jediný v parlamentu, ano. Ano, jsme jediný, proto vlastně KDU, ČSL, ti opravdu konzervativní katolíci, kteří ví, co je to islám samozřejmě, protože ti často ti vzdělanější katolíci, víš, třeba iniciativa Dost, že jo, kteří nás podporují dlouhodobě už několik let, co jsou úplně ultrakonzervativní katolíci v podstatě, že jo, iniciativa Dost, Michal Semín a spol, že jo, tak v podstatě nás podporují, protože je zklamala ODS, oni byli dřív vlastně jakoby ODSáci, že jo, ale protože v podstatě my jsme jediný, kdo se nestydíme prostě za tyhle ty konzervativní hodnoty, kdy ti vzdělaní katolíci ví, co je to islám, z historie a že není možný koketovat s islámem, jako to dělá současná KDU ČSL, že prostě být katolík a být z katolické rodiny, já jsem taky z katolické rodiny, neznamená přeci, že si necháme prostě kakat na hlavu. Jako prostě katolík se musí přeci, nebo my, i když jsme křesťané, tak přeci musíme vidět, že tady je nějaký nebezpečí, musíme se k tomu postavit dospěle a musíme chránit taky naše konzervativní hodnoty a chránit naši vlast. To není možné, že tady otevřeme dveře do Korán a že v tom je jako křesťanský náhled. To není pravda přeci vůbec. Někdo to tak vnímá, já to tak nevnímám. No jistě, protože neznajím sám. Jinou otázku. Já jsem četl nedávno dost překvapivý závěr politologa, kterého v žádném případě nemůžu podezřívat, že by fandil SPD, a on připustil, že by SPD v těchto eurovolbách mohlo získat 2 mandáty. Jak vidí předsednictvo a ty osobně ty šance SPD v těch eurovolbách? Tak podívejte se, i před týdnem, jak víte, tak nám dokonce i předvolební průzkum České televize nám dal 9,5%.
plus uvedli, že statistická chyba je 1,5 až 3%. To znamená, když už nám Česká televize na základě průzkumu, který byl zadán Českou televizí, dalo 9,5% a prezentuje to Václav Moravec v otázkách Václav Moravce, tak jenom zopakuju a můžete se podívat na internet, jaké byly výsledky voleb do Evropského parlamentu před 5 lety. 5% byl jeden mandát, 7%, 7 celý něco byly 2 mandáty a 10% byly 3 mandáty už. Jo? To znamená, my jsme vlastně mezi, dneska jsme na základě průzkumu, se vlastně dotýkáme se, že bychom mohli při dobrém výsledku, když přijdou naši voliči všichni, tak by to měly být 3 mandáty. 2 mandáty by to, doufám, určitě měly být. Jo? A jedná se o to, to, prosím vás, vážní posluchači, je potřeba úplně odmítnout ty antikampaně a ty lži těch našich politických protivníků, které šíří na internetu v tom smyslu, že nevolte SPD, protože je proti Evropské unii. No je to přeci přesně naopak. Jako proto je Matteo Salvini lídrem, proto byl europoslancem, proto Marine Le Pen by byla europoslankyní, protože Evropský parlament, ten už existuje desítky let mimochodem. Jo, jo, to tady nebyl ani ten diktát Bruselu ještě, to se změnilo po Lisabonské smlouvě. Ano. Evropský parlament je jediné místo, kde to můžeme změnit. Proto oni naopak obelhávají naše potenciální voliče. Že oni si přejí, aby náš volič nepřišel k volbám a to by byl úplně konec jako vlastně České republiky, jako suverénní země. Naopak je potřeba přijít, protože Evropský parlament je absolutně jediným místem, kde to můžeme změnit, zablokovat a změnit to, aby nám sem nechodili nařízení, můžeme ukončit současnou Evropskou unii, můžeme změnit tu spolupráci. To je stejné, jako když teďka před chvílí na mojím Facebooku jsem dal výzvu a prosbu, aby voliči na Praze 9 v doplňovacích volbách, které budou za 14 dní, aby podpořili našeho kandidáta pana Pešana. To je vlastně, protože paní Baudyšová tam složila mandát senátorky. Ano. A hnedka zlé jazyky, už tam někdo napsal, nevolte kandidáta SPD, proč kandidát do Senátu, když ho chcete zrušit. No počkejte, dokud ten Senát je, tak přeci tam musíme mít co nejvíc zástupců, protože jinak neprosadíme ani zákon o referendu, ani tam nezazní hlas na programu SPD, ani náš názor do Evropské unie. Naopak to by si přáli ta naše konkurence, aby SPD vůbec nekandidovala do Senátu, protože aby oni si tam mohli dělat, co chtějí. Vyť sami víte, že Senát teďka zablokoval nám zákon o referendu. Že jako jo. Dokonce prohlásil. Ano. Ať je jaký, ten ze stanu, ano. Ať ten senátor, ať je jakýkoliv návrh na referendum sebelepší, senátem neprojde, protože máme 18 členů a my to zablokujeme. Tak a neřekl to jenom ze stanu, řekl to napřímo večeři, já jsem si dal večeři, my jsme zorganizovali večeři, vedení sněmovny a vedení senátu. Hmm. Přímo to tam řekl předseda Kubera. Kubera. Předseda senátu za ODS Kubera to přímo řekl. Demokrat. Přesně. Takže chci jenom říct, že naopak, proto aby jsme zrušili senát, proto aby jsme omezili pravomoce senátu, protože k jakékoliv ústavní změně potřebujete mít zástupce v senátu, že o tom hlasuje i senát. Tak prostě my potřebujeme kandidovat do senátu, potřebujeme tam mít nějakého svého zástupce, je to přesně naopak. Jako, protože dokud ty instituce existují, tak je to potřeba obsadit pochopitelně co nejvíc našima lidma, který prosazují program SPD, aby jsme ty změny mohli provést. Je to přesně naopak ty argumenty. Já myslím, že ale posluchači Svobodného rádia, je to samozřejmě jasné od začátku. Tady říkáme často. Já to spíš vysvětluju z toho důvodu, aby až takhle ta argumentace bude zaznívat na Facebooku těch našich politických odpůrců a těch trolů různých nastrčených studentíků, kteří tam píšou za Piráty a za další strany, tak jim to potřeba vysvětlit, že je to přesně naopak. Že jo? Naopak je potřeba s naším programem obsadit všechna místa, které jdou, aby jsme tam měli svoje lidi, abychom vytlačili přeci. My potřebujeme vytlačit tyhle ty zástupce těch jiných stran. My potřebujeme vyměnit. Jo, a rozhodně nevyměníme tím, že nebudeme kandidovat a že tam necháme dělat potom, co chtějí. To je přeci přesně naopak, ne? Teď další otázka. Ty jsi kandidoval původně z posledního místa. No, kandidátky. Nekandidoval, protože se to nepodalo. Ale já to vím, že jsme se o tom bavili, ale pak si z té kandidátky zmizel. Ono to totiž, kdyby tě lidi vykrouškovali a ty jsi se dostal do Evropského parlamentu, tak to zdání se mandátu by nebylo asi tak jednoduché a z toho důvodu ptám se, proč tedy si vypadl z té evropské kandidátky. My víme o tom, tady si to říkal i na Svobodném rádiu, že tvoje hlavní místo je ve sněmovně. Tam se dělá politika, tam, že je to. Ale
ten důvod, proč si vypadl z té kandidátky úplně? No tak já jsem nevypadl, protože kandidátku odsouhlasíme na předsednictvu a my jsme ještě ani kandidátku neodsouhlasili. Záměr byl ten, že z posledního místa bych podpořil kandidáty a kandidátku SPD, aby jsme naši kandidátku a náš program co nejvíc viditelnili. Protože, jak víte, tak jsme pod tvrdou mediální cenzurou. A to znamená, tak nicméně, my jsme si v lednu nechali udělat stanovisko parlamentního institutu, takový právní oddělení ve sněmovně. A z něj nám vyplynulo, že ten mandát vzniká v případě, kdyby byl náhodou vykroužkován, což bych nechtěl být, že já bych chtěl zůstat ve sněmovně pracovat. Ano, to si tady říkal. A vidíte, že jsem to splnil. Ano. Protože já, kdybych zůstal na té kandidáce, tak by mě možná občané vykroužkovali a šel bych a dostal bych jednou tak teplejší korítko v Bruselu na 5 let. A vidíte, že mě o korítko vůbec nejde. Ne, ani o lukrativní plat europoslance. Takže já, takže, abych se dostal k tomu vysvětlení, tak parlamentní v lednu nám sdělil, že ten mandát vzniká až na první schůzi Evropského parlamentu a do té doby, že ho musím potvrdit dopisem, ten zvolený člověk ho musí dopisem, to je přímo dopis, který je jako přímo takový formulář, ano. Kde vy potvrzujete, že nemáte žádnou neslučitelnou funkci. To znamená, že nejste poslancem nebo senátorem. A ten, kdo nepošle ten dopis, tak mu vlastně ani nevznikne ten mandát, ani to pozvání na tu první schůzi. To bylo vlastně vysvětlení, které jsme pochopili parlamentního institutu v lednu. Proto jsem řekl, že na základě toho, že bych vlastně tu kandidátku podpořil z posledního místa, ano. Protože já nechci být europoslancem. Já chci si to tady odpracovat v poslanecké sněmovně. Ty si ten dopis neposlal. Jo, třeba někdy v budoucnu, třeba v dalších volbách, jestli SPD bude stabilní stranou a bude se to vyvíjet v Evropě nějak jinak a třeba bude už nějaký můj nástupce v SPD, no tak třeba v danou chvíli může za 5 let být moje místo třeba někde jinde, třeba bude potřeba s Mattem Salvinim a s Marine Le Pen zabojovat v Evropském parlamentu a třeba to bude jinak za 5 let. Jo? Ale já chci být ve sněmovně, a teďka, já jsem požádal minulý týden ministra vnitra Hamáčka, přímo jsem s ním jednal. Pro jistotu jsem si říkal, že se necháme udělat stanovisko ještě od ministerstva vnitra. A k mému šoku, to ministerstvo stanovisko ministerstva vnitra bylo jiné, mírně jiné, než to z parlamentního institutu. Nicméně v tom stanovisku napsali, že je to nezávazné stanovisko a že v finále musí rozhodnout soud. Což mě teda nemile překvapilo. Takže jsem šel za ministrem vnitra Hamáčkem, tak on sedí přede mnou, že jo, v sále, takže jsem šel asi tak jako 5 metrů. A on okamžitě pozval náměstka ministra Mlsnu, který byl taky dřív ministrem. Ano, známe ho, Zrzavej. Přesně. A on okamžitě přišel, jako by, už během hodiny byl ve sněmovně. A ten to má na starosti. A ten znova teda do druhého dne se ještě hlouběji to analyzovali, a poslali nám ještě upřesněné stanovisko, z kterého skutečně vyplývá, že ten výklad není úplně jasný a že finálně by o takové věci musel rozhodovat soud, protože v podstatě nenastala v České republice situace, že by byl někdo vykroužkován a odmítl mandát do europoslance. Tak lukrativní mandát vlastně. Já bych byl první, kdo by to vlastně měl v plánu udělat. Jo? No a protože my nemůžeme, a on říkal, že než by to teda soudně dopadlo, takže by ten mandát asi zůstal neobsazený. Ano. To znamená, ta naše evropská frakce by oslabila o jedno místo, než by se to vyjasnilo. A víte, jak fungují český soudy, že jo? Jo, jak dlouho hlavně. Ano. To znamená, z tohoto pohledu my jsme se rozhodli, jo, že já na té kandidáce na tom posledním místě raději nebudu. A nebudu riskovat, že bych byl vykroužkován případně, byť by mě to sam potěšilo být vykroužkován, ale jako lidsky by mě to potěšilo, prakticky, jako by ten problém... Politicky ne. Ano, že já bych byl rád, aby lidé volili v pořadí, které jsme si, které bylo odsouhlaseno vlastně stranou. A protože já respektuju demokratické rozhodnutí strany SPD. Takže vlastně v podstatě my jsme se rozhodli neriskovat to, že by vlastně Okamura zmizel z poslanecké sněmovny, zároveň by byl neobsazený mandát třeba v Evropském parlamentu, takže finálně jsem se do nekandidoval. To by taky mohlo trvat u rychlosti našich studů třeba 2 roky. No nebo taky celé volební období v Evropském parlamentu a chyběl by tam jeden vlastenecký europoslanec. Takže, no a tím pádem splaskly ty řeči těch sluníčkářských médií,
ta špína, kterou vyzvraceli na mě, že Okamura chce lukrativní korítko v Evropském parlamentu, že Okamura chce utíct do Evropského parlamentu. Tyhle ty zvratky těch Lidových novin a těletěj všech těletěj prostě prolhaných médií, který zvraceli Seznam zprávy. A vidíte, že jsem ukázal úplně bez problémů, že já nechci nějaké lukrativní korítko. Mně se jedná o program, mně se jedná o naši vlasteneckou stranu, abychom ji táhli nahoru. To znamená, já zůstávám zde v České republice, zůstávám ve sněmovně, to je klíčové místo pro nás, protože nemůžu riskovat to, že bych jako byl vykroužkován do Bruselu. Máme tady kvalitního lídra, kvalitní kandidáty, kteří dokážou dospěle pracovat v té frakci. A já si myslím, že to zcela úplně správně, že to takhle je. No, takže ne, že bych byl, ta kandidátka nebyla ještě odsouhlasena, že jo, se mnou, jo. To bylo jenom, že jsme samozřejmě to chtěli udělat, nástřel to byl. Ale skutečně to svědčí teda o velice vágním výkladu, tím bych to chtěl uzavřít, že to je fakt vágní výklad, že už takto závažné věci, jako je volba do Evropského parlamentu, že ministerstvo není schopné dát prostě závazné stanovisko, aniž by tam připsalo, že to vlastně musí rozhodnout co. Tak to teda opravdu zase vidíte, jak je tady právní vákuum v tomhletom. Hovořil jsi o tom, že v případě, že hodně lidí půjde k voleb a znova apelujeme, prosím vás, běžte, říkejte to všem známým, aby se šlo k volbám, ať máte a mějte na mysli ten příklad minulé soboty ze Slovenska, kde byla nízká volební účast a dostali se do druhého kola Eurohujeři. Paní Serešová, ona se jmenuje sice Čaputová, ale já říkám Serešová, protože to je její kandidát, on ji udělal. Pochopitelně. To je úplně katastrofální. Pardon. A to jenom proto, že byla nízká volební účast. Takže jít k volbám. Ale... No, oni mají absolutně eurofilní kandidát, který si tam dostala se 40%. V podstatě ona má úplně stejný názor jako Kiska, ale ještě radikálnější. Jo, a na rozdíl od Kisky, který si některý názory nechal aspoň už pak pro sebe, protože viděl, že nemá podporu a že ztrácí podporu, tak ona je říká nahlas. Jo. To znamená, to je prostě ta absolutně rozvrat tradiční rodiny, konec suverenity prostě národní státu v Evropské unii. To je její program. To já nemůžu věřit, že Slováci takhle volili. To byla nízká volební účast, protože oni si říkali, oni to vyhrajou. Ale právě proto je potřeba, aby tady šli hodně lidí k volbám. Ty jsi říkal, že když bude hodně lidí k volbám a bude hodně volit SPD, máte možnost na tři kandidáty. Víme, že lídrem je pan doktor Ivan David, druhý je pan doktor Hrnčíř a tím třetím kandidátem na kandidáce je kdo? To je paní Pupavová, to je účetní, dlouholetá naše členka z jeho českého kraje, už za nás kandidovala taky. Někde, ale na nějakém vzdálenějším místě v Jihočeském kraji. Umí perfektně německy a známý od začátku, tady s námi od začátku. Chtěli jsme tam mít nějakou ženu taky. Já myslím, že je příjemné mít na kandidáce taky ženu. Já si teda ty další místa bych si teďka musel vyjet, protože já si je z hlavy úplně nepamatuju, ale jinak si jenom pamatuju. Jo, čtyřkou je pan Dopita, to je také vysokoškolský pedagog, odborník na IT, je to náš zastupitel v městě Prostějov. Pětkou je pan doktor Bierský, lékař z Moravskoslezského kraje v Opavě a je to náš zastupitel ve městě Opava. Mimochodem pan doktor Bierský byl právě ten, který přestože uspěl ve volbách i v komunálních, tak odešel kvůli Lubomíru Volnému z SPD, kvůli jeho vulgárnosti a aroganci Lubomíra Volného. To znamená, on odrazoval prostě vzdělané, schopné lidi od práci v SPD svým bulvárským. Teď se doufám vrací. No, teď se vrátil. Už se vrátil. Už se vrátil znovu i naším členem. A protože prostě tihleti vzdělaní, úspěšní, respektovaní lidi nebyli schopni prostě vydržet hulvácké jednání Lubomíra Volného. A to právě byl ten problém, že prostě my máme v Moravskoslezském kraji 1700 elektronických přihlášek. Máme tam 700 členů čekatelů a bylo tam pouze 70 řádných členů. Z toho snad dobrá třetina nebo polovina byli rodinní příslušníci Lubomíra Volného, Mariana Bojka a Ivany Nevludové. Říkám, rodinní příslušníci. Ano. No tak ono, paní Nevludové, manžel zřejmě podle toho jména... Nejenom manžel, tam jako... To není manžel, co založil tu No jasně, oni to založili, ten manžel, ale jenom jména
jenom členové se jménem Nevlud a Nevludová, těch tam jenom těch, už jenom samotných tam bylo 4 nebo 5. Mm-hmm. To mezi členama stejně to bylo u kolegy Bojka, stejně to bylo u Lubina Volného, včetně jeho maminky byla členem. To znamená, oni si zabetonovali, oni si tam udělali rodinné klany, si to tam prostě zprivatizovali, ano, aby ano. Je nikdo nemohl vystrčit. Dobré slovo, zprivatizovali si klub. Ano, zprivatizovali si tu lokální ten klub, ano. Aby nikdo nemohl vystrčit z lukrativních pozic a samozřejmě jako ti, to takhle nejde dělat demokratické straně, jako jo, protože po 4 letech práce v SPD, aby z 1700 elektronických přihlášek a ze 700 členů čekatelů bylo jenom 70 řádných členů, já myslím, že to už to nezasluhuje další komentář, já myslím, že je to úplně jasné. Protože máme ještě 10 minut, protože jsme začali později a já jsem slíbil posluchačům, že to o ně nepřijdeme o těch 10 minut, tak by mě zajímala ještě jedna věc ohledně těch evropských voleb. Jakým způsobem budete koordinovat svoji, do jaké, zaprvé otázka, do jaké frakce se přihlásíte? No my už jsme členem té frakce. Takže to je, to tam je, takže je, tam víš se. A jakým způsobem budete koordinovat mezi těmi vůdci, abych tak řekl. Prosím vás, to už dávno koordinujeme. Já vám jenom popíšu, jakým způsobem. My jsme přes 3 roky, nebo téměř 4 roky od začátku SPD je členem, plnoprávným členem té Evropské parlamentní frakce Evropa národů a svobody. ENF anglicky. Europe of Nations and Freedom. Předsedkyní té naší frakce. Ano, ENF. Jo, to je Europe of... National Federation. Nation and Freedom. Jo, Freedom. Jo, Evropa národů a svobody. Nebo někdy se tomu taky, nebo má ta, je tam zkratka MENF taky, to je úplně stejný, a to je Movement jo, of ano, European pojib, Nation and Freedom. Hnutí. Jo, ono je to jinak totiž ve francouzštině a v angličtině. Tak. A předsedkyní byla Marine Le Pen. Jako teďka máme předsedu Gerolfa Anemance, což je belgický europoslanec za vlámský zájem, to je belgická vlastenecká parlamentní strana. Takže to je v současnosti frakce v Evropském parlamentu. To znamená, my do žádné jiné frakce nepůjdeme, protože my jsme členem už této frakce. To znamená, že tam automaticky vznikne v tom novém parlamentu? Ano, ta frakce pokračuje. Tak. Ta frakce pokračuje, abych to uvedl, proč jsme členy, přestože nemáme ještě europoslance, protože my jsme nová strana. Protože to je členem, může být každá parlamentní strana, která je v národním parlamentu. V nějaké evropské zemi. Jo? A to, že samozřejmě musí vás odsouhlasit hlasováním ti dosavadní členové. Takže tady to jasné. A dneska už je ta práce dávno koordinuje. Vždyť setkání členů ENFu, jako vedení ENFu, je každý měsíc v některém evropském městě. Hovořil si tady každý měsíc je to setkání, kde politická témata koordinujeme, koordinujeme naší práci, takže to už dneska probíhá, vy na těch setkáních, já to dávám i na Facebook, tam účastní Matteo Salvini, účastní se tam Hans-Christian Strache, což je rakouský vicekancelář, což je rakouský svobodní, to jsou taky naši kolegové z frakce FPE, že jo? Tak jsou členem vládní koalice, účastní se tam Marine Le Pen, tady tam po každý se účastní, že jo, a další se tam účastní, to znamená, to je úplně normální, my se známe, my koordinujeme, občas přijete Geert Wilders taky, že jo, a tak dále, ale zástupce holandské strany pro svobodu tam sedí vždycky, že jo, třeba místo předseda nebo ten jejich hlavní europoslanec, takže já taky nejezdím na všechny ty setkání, protože teďka v poslední době tam byl 2 nebo 3 za svou místo mě Radim Fiala nášho, protože já prostě nemám čas jezdit prostě každý měsíc někam do zahraničí lítat. Já potom už mě, že to ani netoužím, protože já mám tolik práce s přípravou zákonů tady a prací ve sněmovně. Já jsem tady pro české občany v prvé řadě. Já chci ty změny, aby Češi měli lepší životy, jo? Aby jsme pomohli lidem v dluhových pastech, zvýšili ty důchody, aby jsme prostě pomohli lidem v České republice, pracujícím slušným lidem, aby se cítili bezpečně a měli prostě víc peněz. A víc prostě bezpečí, to znamená, já mám možnost jezdit do zahraničí, lítat do zahraničí každý měsíc 2 třeba na různá politická jednání. Já lítám stěží jednou za 3 měsíce a radši tam posílám Radima Fialu, který taky už je z toho nešťastný, ale v rámci, protože taky by byl nejradši doma, protože on má těhotnou partnerku, čekají přírůstek do rodiny a taky by nejradši byl doma, ale taky nechce cestovat nikam moc, jo, ale prostě jsme součástí té evropské frakce, chceme být součástí té evropské frakce, chceme prosazovat tu svobodu a suverenitu České republiky, takže prostě jako nezbývá, než takhle lítat a to, že jo, a než takhle pracovat. A podělit si to. No, ostatně tady musím vyzvihnout práci třeba Jirky Kobzy,
jako našeho poslance, který je v zahraničním výboru, protože Jirka by byl třeba taky výborným lídrem jako do Europarlamentu, ale prostě to nešlo, protože já jsem Jirku prostě jsem mu to vysvětlil a jsem rád, že to pochopil, protože náš je skvělej, že prostě my se bez Jirky Kobzy neobejdeme ve sněmovně. Protože on je naším hlavním odborníkem na zahraniční politiku. Jirka Kobza odvádí tak skvělou práci, díky tomu ten taky neustále ve Štrasburku v Bruselu. Já myslím, že ho to cestování už taky mnohdy ani nebaví, protože má malý dítě. Jako a prostě ale, jako jestli chceme mít informace a chceme prosazovat naší politiku na evropské úrovni, tak nezbývá, než cestovat do toho Bruselu a Štrasburku. A on je opravdu skvělej. Jo, to znamená, on nám přináší tolik informací interně. On to analyzuje, on má výborného asistenta, tože pana Doležala, taky našeho člena. A prostě oni analyzují jazykově vybavení, jo, jako jo, a prostě analyzují nám, překládají nám to. Díky němu vlastně SPD, díky Jirkovi Kobzovi, sněmovna přijala v loni to usnesení na odmítnutí změny azylové politiky Dublin 4 ve sněmovně. Odmítli jsme Marrakeš usnesením. Díky Jirkovi Kobzovi, protože on to přinesl, my jako klub, nás jim seznámil na klubu, protože on to, má, to je součást jeho práce, že jo, že je v zahraničním výboru za nás a v evropském výboru. A protože on to vždycky nasaje i v zahraničí ty informace, jak tam za nás jezdí. Jo, a hned bylo přijato usnesení a teďka v říjnu díky Jirkovi Kobzovi vlastně přišla celá veřejnost na to, že ty pakty o té migraci jsou dva. No to byla práce Jirky Kobzy. On to přinesl do sněmovny na klubu. Já jsem taky zíral, já jsem taky nevěděl, že jsou dva ty pakty. Vidíš, a my jsme to na Svobodném rádiu říkali dřív. No, že je to o migraci a uprchlících. A já jsem to jako zaslechl tady, jo, ale já jsem tomu taky jasný, já jsem zahlcený. A díky Jirkovi Kobzovi, který to analyzoval a vystoupil s tím ve sněmovně, tak to překvapilo i poslance jiných stran. Pak kvůli tomu musel být zařazený ten bod finálně ve sněmovně, aby se o tom mluvil, že to překvapilo úplně všechny. Jak vlastně Babiš nás obelhával všechny. Pokud to vůbec věděl. Ne, on to věděl. Teď o tom hlasovali na vládě. A on na vládě hlasoval, že pro pakt o uprchlíky budou. A odmítnou jenom pro migraci, aby se Blkná Žela zůstala celá. My jsme to odhalili a demaskovali, že vlastně Babišova vláda i hnutí ANO hlasovalo pro pakt pro uprchlíky. A tam se demaskovali úplně samozřejmě, jako protože on se potřeboval zalíbit Evropské unii. Proto jakoby jedno. Odmítl a druhý ale neodmítl, jo, aby mohl argumentovat, že vlastně není úplně proti té migraci vlastně. No takže ten Jirka Kobza je, já jsem rád, že to pochopil, protože on chtěl do toho Evropského parlamentu. Byl by tam určitě velmi platný, ale my prostě nemáme adekvátní náhradu ve sněmovně za takového skvělého odborníka, jako je náš Jirka Kobza. Jo, to znamená, jazyko je perfektně, jako diplomat je to dlouholetý, že jo, jenom připomenu, že vedl českou ambasádu v Iránu, že jo, léta, on žil v arabských zemích 15 let, je to náš hlavní odborník na islám. A prostě Jirku my potřebujeme prostě, Jirku bychom potřebovali rozdvojit, aby byl i v Evropském parlamentu, i ve sněmovně, protože je to fakt skvělý odborník na zahraniční politiku. A takže jako znova říkám, že jestli třeba posluchači budou volat, měli jste dát lídru třeba lídra třeba Jirku Kobzu, no tak to nešlo, protože tím pádem by nám chyběl ve sněmovně, my ho potřebujeme ve sněmovně. Jo, jako takže... Už jsme se o tom tady bavili. Jo, takže věřte mi, že jsem se rozhodoval to a jsem rád, že máme skvělýho lídra, protože Ivan David je fakt velice inteligentní člověk, slušnej, vlastenecký. Poslední otázka to mi. Pevnej a zkušenej. Na Aeronetu a v jiném rádiu ten pan tajemný VK, nevíme, kdo to je, on ani nemá tu odvahu, aby se přiznal. No já mám informace, že to tam řídí BIS. Jako jo, že já mám informace taky. Jsem získal kuloárně ve sněmovních kuloárech mimochodem, že vlastně ten web Aeronet, konkrétně ten pan VK, že je to přímo řízen vlastně bezpečnostní informační službou. Proto ho taky nechají. A je to vlastně velice inteligentním způsobem rozkládá vlastně vlastenskou scénu. Ano, jo, že se ve vhodný okamžik zaměří na už vždycky před volbama jde proti SPD. A vždycky jako vytváří se atmosféra, jako že je to vlastenecký, aby si získali důvěru a potom se vždycky na ten nepohodlný subjekt, který je silný, tak se zaměří, aby ho oslabili. Přesně tak. Jo? A právě on tam říkal, že ta blokační třetina, o které mluví SPD, je Okamurův výmysl. My jsme neříkali třetina, my jsme říkali, že 120 mandátů europoslanců, že může pozdržet určité věci, že může třeba oddálit některá rozhodnutí Evropského parlamentu. Já jsem říkal 120, já jsem neříkal třetinu. Já nevím, kdo říkal třetinu, já jsem neříkal, vždycky říkal 120. Tam to psali na tom, já jsem to taky tak použil. Tak asi je potřeba se zeptat anonymního pana VK, který ho nikdy neviděl. Teda, ale a já se tak jenom můžu ptát,
proč člověk, jako, a já se k tomu člověku ani vlastně nemůžu vyjadřovat, ani nechci, protože, ne, protože k anonymům, jako jo, jako výmysly a keci nějakých anonymů, ať řekne, jak se jmenuje, kdo to je, ať se obhájí, můžeme jít spolu do přímého přenosu klidně, ať ukáže tvář, a můžeme jít ať do Svobodného rádia, anebo v televizi Barrandov, anebo někde, pojďme do přímého přenosu s panem VK, řekne jméno a dodělí tvář a já jsem ochotný s ním diskutovat v přímém přenosu. Já nemám problém. Jenom, ale někdo, kdo se skrývá a pomlouvá nás bez důkazů, to mi vůbec nestojí za komentář. Já jsem se bavil s člověkem, který tam pracoval a on říkal, že BIS, kdyby to nebyl jejich člověk, tak je to už úplně jenom na závěr té první hodinky, takže by věděli, když tam je na tom Skypeu, během půl hodiny. No, jasně. On říkal, nejenom kdo to je, kde bydlí všechno, ale jeho číslo bod. No jasně. Jo, takže takhle asi. No takže v podstatě anonymní pomluvy, jako to si nezasluhuje komentář, vážný přátel. Ale on tam říká ještě další věc, a to je horší. Nechoďte k volbám, je to stejně všechno předem domluvený. No, to jsou úplně nesmysly, vidíte, že Okamura domluvený určitě není. Ale chtěl jsem říct, že já jsem na veřejném prostoru tam je 20 let. No, takže, že by mě kontaktoval někdo, kdo by se mnou volal před 20 lety o Okamuru, jako, to asi těžko. Ty to ani nečekali ti lidi, kam já se nasměruju. No, takže jako, těžko mě někdo volit, že já jsem ve veřejném prostoru 20 let a lidé mě znají 20 let, znají mě z televize, znají a moje názory. A jsi pořád stejný. No, znají moje názory, takže u mě je to zrovna těžko uvěřit, tenhle, že by mě někdo ze vteřiny na vteřinu nějak změnil, že jo? Protože já jsem asi pořád stejný, jak mě lidi znají. Že jo? Takže, vážení přátelé, máme 21.10, to znamená, že my jsme začali o 10 minut později, tak jsme to protáhli o 10 minut. My si teď dáme 5, 10, 15, do za 5 minut půl deváté, 4 hodinky přestávku. Nebo můžeme i kratší dobu, 10 minut klidně. Jo, dobře. A ty si musíš, taky tam máš připraveného něco to. Jo. Tak a potom se už dostane na vás. Už tady chodí SMSky. To znamená ve 25 budeme zpátky, jo? Nebo jo? Ve 25 budeme dobře, zpátky. Dobře. Tak teď si pustíme tu muziku. A jak jsme slíbili, tak máme po přestávce, takže ještě Tomio jednou vítej u nás ve studiu. Ano, přeji dobrý večer. A půjdeme hned na otázky, protože jich tady je hodně. Tak budu to brát postupně. A první. Dobrý večer vám do studia i posluchačům. Měl bych dotaz na pana Okamuru. Jak to, že jeho volení zástupci v obcích ještě pořád trpí v Kladně toho ODSáka, co požil drogy? Proč se dávno tito lidé nevyjádřili, že tuto koalici tvořenou takovými lidmi, co fetují, nebudou podporovat? Nejde jim jen o kodita tak jako panu Volnému? A druhá otázka. Jak je možné, že jste odstoupil z kandidátky do EP, když jste minule hovořil o tom, že to máte ověřené, že se vzdát mandátu jde, že stačí napsat dopis nebo něco podobného? To jste měl tehdy špatné informace, nebo jak to tedy? Ale to jsme vysvětlili, že jo? No, tak já krátce jenom. Zaprvé já jsem neodstoupil z kandidátky, protože jsme ještě ani kandidátku v té době nepodali. Kandidátku jsme odsouhlasili až minulý týden. A za druhé už jsme to tady vysvětlovali, že my jsme si nejdřív nechali udělat stanovisko parlamentního institutu, což takový právní odbor ve sněmovně, z kterého vyplývalo trošku, řekl bych, jiné věci, než bylo následné stanovisko ministerstva vnitra, které jsme dostali minulý týden. A protože nemůžeme riskovat problémy. Tak radši jsem z toho posledního místa, jsem se rozhodl, že tam kandidovat nebudu z toho posledního místa, protože nemůžeme riskovat žádné problémy, žádné čekání na nějaký soudní rozsudek. Jo, my prostě potřebujeme, aby naši zástupci v tom Evropském parlamentu pracovali, já budu pracovat ve sněmovně dál a všechno běží tak, jak má. Tak dotaz, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapale, ano, slyšíme se? Ano, slyšíme. Lubor Pešek, Brna. Jo, ještě na to kandidovat. Já vás zdravím, i vás a hlavně pana Okamuru. Je fakt, že teďka jsem trošičku hodně nervózní, protože mám takový pocit, že jsem se dovolal do skupiny, kam by ještě patřil Karel IV. A Tomáš Garrigue Masaryk, a měl byste to komplet. Já bych vnitřně mluvil jen panu Okamurovi. Chtěl bych mu strašně moc poděkovat za to, co pro nás dělá. Dále ho poslouchám a s ním někdy nesouhlasím, hlavně na YouTube kanálech, u těch jeho videí, co dává, ale většinou s ním souhlasím.
ale hlavně mu chci poděkovat, že právě díky panu Okamurovi jsem našel tady pana Kapala, protože on vás kdysi zveřejnil na svém kanále, takže vlastně on mě k vám přivedl. Ale chtěl bych ještě jenom v rychlosti se zeptat pana Okamury, když teďka ODS udělalo tu nejhorší chybu a to jich bude stát, doufejme, aj mandát v příštích volbách a zbavili se pana Klause mladšího. Vy jste tady minule, když jste byl u pana Kapala naposledy, tak jste říkal, že vás pan Klaus hodně zklamal tím, že vás nepodpořil v zákonu, který stejně sám podporuje. Nechtěl byste to teďka, když se situace změnila, ještě jednou s ním zkusit, třeba nevím, domluvit se s ním na nějaké případné spolupráci, protože by to byl velice cenný člověk pro vás. Takže jestli byste mi na to odpověděl, já už budu poslouchat v rádiu. Ano, děkujem. Tak mějte se krásně, oba dva největší vlastenci. Děkujeme, naschle a poslouchejte v rádiu. Děkuji za milý dotaz. Já ještě dlužím odpověď na tu první otázku předešlého posluchače, takže to teďka shrnu. Koalice nakladně. Já upřímně řečeno nemám nějaké bližší informace, protože my máme naše zastupitele asi ve 160 obcích a městech v České republice, ale v každém případě platí. My máme v kladenském zastupitelstvu dva zastupitele, kteří jdou za programem SPD. My samozřejmě pro nás je prioritou, aby se plnil náš program SPD. To, koho si navolili jiné politické strany, respektive voliči jiných politických stran do toho, kterého zastupitelstva, já opravdu nemůžu, když to převedu na sněmovnu, za to, že si lidé zvolili tam Piráty, že si zvolili v takovém množství Andreje Babiše, nebo že tam je 10 nebo kolik poslanců ČSSD, s kterými nesouhlasím. Prostě voliči nějak rozdali karty, já za to nemůžu. Jako já jsem volil SPD, takže já to nemůžu. No a my v politice to funguje tak, v politice, že my se vždycky rozhlédneme po tom daném zastupitelstvu nebo ve sněmovně, koho tedy občané navolili, tak naši voliči volí SPD, takže my nemůžeme za to, koho si zvolili ostatní voliči. No a podíváme se na to, s kým je možné prosazovat náš program. Takže já opravdu bych byl rád, aby jsme se jako to pochopili tímto způsobem. A generálně řečeno, já neznám situaci dopodrobna v tom kterém městě, ale pro nás je důležitý program SPD a spíše potřeba se teda v úzovkách zlobit na ty voliče jiných stran, proč tam tedy posílají nějakého feťáka, proč tam posílají nějaké divné lidi. Ale pakliže při sestavování koalic bylo možno prosadit program s těmi nebo s těmi druhými ne, no tak přeci na nás nechcete, abychom radši neprosadili žádný program a jen tam řepěli, to je pořád lepší, když nám nějaký náš program podepíšou a můžeme ho prosazovat, to si myslím a spíše to, abyste napsali těm voličům těchhletech jiných stran, co to tam teda mají za lidi, my tam nemáme žádný feťáky, jo? Takže my tam máme normální lidi, takže to asi takhle. Ale já neznám situaci v tom kterém městě podrobně. Druhá věc je ta otázka tady pana posluchače z Brna, děkuju taky. Tak teď jsem trošku mi utekla nit. Ne, to už odpověděl hned na to, co on povídal. Ne. Pan z Brna. On se ptal, já už taky nevím teďka. No. Tak nic. Moment, ale my si vzpomeneme, Hele, máme toho tady tolik. Já jsem se tady rozblovil, já se teda omlouvám, počkejte, co to byl ten dotaz. Vážení přátelé, jeden SMS-ku musím brát a jeden telefonát. Teď jsme měli telefonát, nebo jsme měli SMS-ku teď? Teď to byl telefonát, ale mě hrozně mrzí, že jsem zapomněl ten dotaz. Možná mi ho připomene následující posluchač. Tak já teď mu SMS-ku. No. Ludvík Koblížek, SPD, Šumperk. Ano. Pro zlehčení zdravím oba pány od piva. Jinak je v kauze Volný a jeho požadavku na změnu stanov při rozdělení peněz při zániku hnutí. Že to je nesmysl. Ještě minulý rok pan Volný tvrdil, že na podnikání s chudobou je měsíčně tratný 30 000 korun. To vysvětluje vše, proč chtěl ty peníze. Podpora předsednictvu. Tak děkuju za tu SMSku a já myslím, že už se ti tři demaskovali a znova říkám, podle mých informací už se hádají mezi sebou, protože si mysleli, jaký budou dělat zázrační výsledky a ukázalo se, že samozřejmě voliče SPD svým jednáním naopak vůbec nepřesvědčili. Tak a teďka, když někdo zavoláte, tak vás vezmu a protože momentálně nevolá, to je těžký, já vím, takže vemu SMSku. Zdravím.
té nepříjemné situace ohledně vašich poslanců byste mohli využít a začít tlačit na zákon o odvolatelnosti politiků. Když už se nechcou sami vzdát mandátu, občané by si to zařídili sami. To by se mohlo dít i jiným stranám, píše Pavel z Havířova. Tak, už jsem si vzpomněl i na ten dotaz pana posluchače z Brna. Týkalo se to Václava Klause mladšího. Jo, Klause. Už jsem si vzpomněl, takže na to samozřejmě odpovím taky, ale bych teďka zase nezapomněl na tenhle ten. Tak o tom jsme tady hovořili. Jo, my jsme navrhli do poslanské sněmovny ten návrh zákona, už tam leží téměř rok, změnu ústavy na přímou volbu a odvolatelnost politiků. V prvé řadě to navrhujeme, aby to bylo u starostů a hejtmanů. Bohužel Senát, já jsem s ním jednal i o tomto zákonu s vedením Senátu, byl tam pan Kubera, předseda Senátu, i všichni místopředsedové Senátu byli na té společné pracovní večeři, je to cirka 3 týdny, tak na rovinu řekli, že tyto ústavní změny Senát nepřipustí. To znamená, Senát je opravdu překážkou demokratizace společnosti. Ano. Je to zabetonovaný těma tradičníma politikama. Proto já znova říkám, že je to taková perli, je to teďka jsou zrovna za 14 dní ty doplňovací volby do Senátu na Praze 9. My sice chceme zrušit Senát, to je jasný. My jsme pro jednokomorový parlament, ale dokud ten Senát je, tak prostě se tam budeme snažit jako SPD mít své zástupce a kandidovat do Senátu. Aby se prosadili ústavní protože zákony. Protože potřebujeme prosadit ty ústavní zákony, aby tam byl nějaký náš senátor, který to vysvětlí těm ostatním senátorům, řekne jim ty argumenty pro a proti. Aby jsme prostě trošku zvrátili tohleto myšlení. Takže já jsem třeba před chvílí dal na Facebook výzvu o podporu našeho kandidáta Pavla Pešana, který kandiduje, je to výborný náš pražský člen, do živnostník a tam právě psal někdo asi nějaký troll do Senátu, ne, a takovýhle. No tak to tam tím pádem budou zvoleni ty ČSSD a ODS a podobně. Máme. A neprosadíme žádnou ústavní změnu. Ale k tomu Václavu Klausovi mladšímu, to je tady důležité. No, my jsme samozřejmě s Václavem Klausem mladším už mnohokrát o spolupráci jednali. Tak ostatně jsme v té sněmovně společně. Problém je, že Václav Klaus mladší, stejně jako jeho otec, zásadně odmítá přímou demokracii. Jo, to znamená, v podstatě nemůže být ani u nás ve straně, ani by podle mě nechtěl, protože on je proti referendu. Jo, on je proti zákonu o referendu, protože on je typický ODSák v tomto, že on nesouhlasí s přímou demokracií, takže on je přímo proti zákonu o referendu. Jo, to se ho právě nikdo nezeptal nikdy pořádně, takže v zahraniční politice ano, souhlas. Názory na školství taky, ale my máme název Svoboda a přímá demokracie, to znamená, teď si představte, že jak, protože on je proti referendu, takže tak on by šel proti programu SPD. On je mimochodem, on třeba říkal, že by čeští vojáci neměli být v Afghánistánu. A když jsem před 2 měsícema za ním šel, aby nám připodepsal ARCH, abychom vyvolali bod ve sněmovně, abychom projednali přítomnost českých vojáků v Afghánistánu, jsem tady říkal v rádiu u vás, tak on mi to odmítl podepsat s tím, že na něj zatlačila paní Černochová, která je předsedkyní výboru pro obranu, a že protože za něj naslačili paní Černochová z ODS a vysvětlila mu to, tak on to podepsat nemůže. Tak se na mě nezlobte, ale já jsem teda mu řekl, tak proč teda říkáte něco jiného jako mediálně, než ve skutečnosti konáte? Jako to znamená, musím říct, že je to zvláštní člověk z tohoto pohledu, že on má trošku dvě tváře, tu mediální a pak ty činy. Slova a činy, jak se říká. Neříká mu všeho, to ne. Jako jo, on je nám samozřejmě programově blízký, jo, co týče... To znamená, jenom jsem chtěl říct, že my s ním rádi budeme spolupracovat, protože on teďka nezařazený poslanec, ale nějaká bližší integrace i z našeho pohledu v podstatě nelze, protože on má skutečně v zásadní věcech jiný názory. Jo, takže v té zahraniční politice máme blízké názory, to jako bez sporu, ale v mnoha jiných tématech je to prostě přímo v rozporu s naším programem. Tak a teď už můžete konečně hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer. Já zdravím vás všechny, prosím, i všechny posluchače. Já jsem chtěl, prosím, vy máte poslankyni paní Levovou. Ano. A dneska byly zveřejněny nějaké odposlechy, kdy ona navádí lidi, aby neohlásili nějaké lumpárny při volbách. A s tím, že ještě potom někteří lidé mi psali o tom, že i paní Levová porušovala stanovy, tak já jsem se chtěl zeptat, jestli vyloučíte i paní Levovou. Prosím vás. Mějte se krásně. Jo, a pane, ještě jsem vás... Pane Osamuro, my máme založené takovou skupinu na internetu, na Facebooku,
A tak já jsem vás chtěl pozvat, abyste se stal jejím členem, protože se SPD za chvilku rozpadne, ta skupina se jmenuje Bývalý členové hnutí SPD. Děkuji, nashledanou. Jasně. Tak jste si tam udělal, vážený pane, reklamu. Ale, a kdybych to býval tušil, tak bych vás nevzal. Ale to je v pohodě. V pohodě, já děkuju za tento zoufalý telefonát. Já chápu, že když je někdo zrzený a nepodaří se mu naplnit ambice, tak potom špiní, pomlouvá a dělá zoufalé telefonáty. Víte, my na rozdíl od vás a od vašich zlomyslných telefonátů, kde píšete o nějaké, kde tady mluvíte o nějakém rozpadu, tak my nevylučujeme členy na základě, jedna paní povídala. My jsme parlamentní strana, my postupujeme přesně podle stanov a právních předpisů, které my striktně dodržujeme, protože jsme demokratická strana. To znamená, pakliže by někdo porušil stanovy, tak samozřejmě my to vyhodnotíme, upozorníme, máme na to, od toho máme ostatně revizní komisi, která to potom posoudí, nezávislou revizní komisi, která, její členové jsou přímo voleni na celostátním našem kongresu. To znamená, u nás máme takovéto mechanismy, takže bych byl rád, abyste tady nelhal a nepodsouval nějaké záležitosti. Upřímně řečeno, já nevím, koho jste ani členem, jestli nejste členem tady Pirátů nebo někoho, abyste tady narušoval vysílání, ostatně upřímně ani jste se nepředstavil. Takže přesně tak. Tak já jsem si to neuvědomil. Takže tyhle ty anonymní telefonáty, kdy vy, vážený pane, nemáte ani, nebo nevážený pane, nemáte ani slušnost se představit tady posluchačům, aby jsme věděli, s kým mluvíme, předtím než začnete pomlouvat, tak prosím vás, já na vaše ani nemám chuť na to reagovat. Než se představte, řekněte, kdo jste. Jako já jsem taky tady Tomio Okamura, tady je Vladimír Kapál, my se neskrýváme a pak laskavě pomlouvejte. Jo, až budete mít odvahu se představit vůbec vaším jménem. Tak správně. Tady další SMSka. Dobrý večer, pane Kapala, pane Okamura. Tak tady není cesta, jak je podle celanecký sněmovny vyhodit. Vždyť je to v rozporu s výsledkem voleb. Mně nejde o ty peníze, ale jak budou hlasovat? Připomíná mi to Melčáka a Pohanku a jejich zradu ČSSD v roce 2007. No, proč ten mandát automaticky nezaniká? A jinak Ivan David je vynikající volba. Děkuju, opravdu musím říci, že po té, co jsem Ivana Davida poznal blíže, on už za nás kandidoval v minulosti, tak je to velice kvalitní člověk, je to člověk, který vím, že tam v tom Evropském parlamentu pak, když bude zvolen, tak bude 5 let skutečně plnit program SPD v klidu, bez nějakého přehnaného aktivismu a výkřiků a rozhazování rukama v uvozovkách. Prostě bude poctivě plnit program a budeme se moct 100% spolehnout a o to tady jde. To znamená, co se týče té vaší otázky... To už je týná. Tak ne, tam předtím dotazem na pana Davida, tam byla otázka. Hned ti to řeknu. Moment... To ono už asi večer, já jsem si příště musím vzít propisku, abych si to poznamenal. Proč ten mandát automaticky nezaniká? Ano, tak to jsme tady probrali už. Je to bohužel problém. A v minulém volebním období byl tam návrh ve sněmovně, už nevím, čí byl, ale hlasovali jsme jenom pro něj my a KSČM. Byl to návrh, aby v případě, když poslanec opustí poslanecký klub strany, za kterou byl zvolen, že by mu ten mandát zanikl a přišel by náhradník. Bohužel ten návrh z nějakého důvodu neprošel. To znamená, a musím říci, že toto se děje jenom v případě poslanců. A víte proč? Tohleto, že někdo zběhne z klubu, se vůbec neděje, vůbec takové to míře ani na krajský zastupitelstv a tak dále. Protože jediný poslanec má tu neodvolatelnost a ten lukrativní plat na 4 roky. Každý volený mandát je neodvolatelný. Ne, to jo. Neodvolatelnost, ale zároveň ten lukrativní plat. Tak. Jo? To tam zároveň. Zároveň, ano, jo. Ano. To znamená, tady právě ti, kteří jsou lidsky ohební, a jsou vlastně mají takový ten zrádcovský charakter, tak tady právě oni některým prostě to stoupne do hlavy, zradí, protože ví, že ještě třeba 2 roky budou mít ten svůj lukrativní plat. Kdyby tam ten plat nebyl, jako je to třeba na krajský zastupitelstvo a podobně, když nejste v koalici a jste v opozici, tak v podstatě musíte mít vlastní práci, že se neuživíte tou politikou, tak se tam tyhle ty přesmíčky vůbec takovýhle míře nedějou. To je jenom tady u poslanců, proto tady přesně se ukáže ten křivej charakter, že někdo je zvolený za nějakou stranu a potom nesloží ten mandát,
Jo, a parazituje tam na tom teplém korítku, přestože sám ví, že nemůže nic prosadit, jako nezávislej. A jenom v podstatě vlastně, že ho prudí a už vlastně jenom škodí. Jo. To znamená, je to prostě problém, no je to problém, takže právě my nabízíme jako SPD program. A to je přímá volba a odvolatelnost politiků. Ale znova říkám, že ten zákon nám tam leží z pera SPD, už rok nám leží ve sněmovně a Senát nám ho tam blokuje. Jo, takže to je prostě, mimochodem blokují nám ho i ostatní parlamentní strany, musím říct teda upřímně, jo, ale prostě musíme posílit ve volbách, no, je to prostě běh na delší tráť, ale nejhorší je, že ten tu přímou volbu odvolatelnost politiků v zemích i kolem nás jí mají, jako na různých úrovních. Takže Česká republika je v podstatě nejvíc zabetonovaná země, kde se s tím politikem nedá v podstatě vůbec ho odvolat, ani nemá přímo hmotnou odpovědnost. Mimochodem i tento náš zákon je ve sněmovně. Dobrý večer, stište si rádio, prosím. Dobrý večer. Haló. Můžete hovořit, ano. Svobodné rádio, já mám... Ano, jste přímo ve vysílání. Špatně vás slyším, ale nevadí. Musíte si zavřít rádio, protože pokud je puštěné rádio, tam je zpoždění. Ne, mám vypnuté. Tak, my vás slyšíme rádio velice dobře. Rádio mám vypnuté. Takže, já tak... Povídejte, co chcete se zeptat. Jo, už je to lepší. Takže, já jsem slyšel opět, že se hovořilo... Já se jmenuji Vladimír Kapal, prosím. ...europoslancích z CD, ale... Já jsem... Vzhledem k tomu, moment, že Česká republika... Momentíček, zastavte, pane. Protože jsme se tady bavili posledně, tak já jsem Vladimír Kapal. A vy se jmenuje jak? A ideálně by bylo 11 poslanců, aby to bylo přes polovičku. Tak pán se nám nepředstavil. Takže Miroslav z Liberecka, pardon. Tak. Omlouvám se. Tak. Ještě, co se týká pana Okamury, tak já bych doporučoval více rozumné agrese v poslanecké sněmovně. Protože Piráti jsou velice agresivní, ale bohužel, co se týká migrace a tak dále, tak to jsou výtační a podobně. Jo, takže s těma se nedá souhlasit, ale agresivní jsou velmi, tak aby se jim dalo čelit, tak je potřeba prostě nějakým způsobem vystupovat i v té poslanecké sněmovně. A co se týká pana Vladimíra, abych ho neupozadil, pana Vladimíra Kapala, tak islám jako takový, poslechl jsem dva díly a jsou perfektní, ale je slíbený pouze třetí díl a tam musím dodat k tomu to, že 14 století agrese. Ale Miroslave, prosím vás, jestli si můžu poprosit, nevejde, takže jestli můžu poprosit, jestli by tam mohla být nějaká nastavba, co se týká tenhle ten problém vyřešte v pondělí. Tak. Takže pán chtěl v podstatě říct, já nevím, co se ptal. No a co bylo to otázkou? No právě tam, otázkou tam byla jenom to, že byste měli být agresivnější ve sněmovně, protože Piráti jsou agresivní a jsou to vítači. Tak podívejte se, já myslím, že my, kdo nás sleduje, my jsme pod dost velkou cenzurou médií, ale víte, že naše názory a i moje názory jdou přímo k věci, máme konkrétní návrhy, podáváme zákony, ale no, agresivita. Druhá jedna věc je, že naše názory jsou, myslím, ostré jak břitva, včetně konkrétní návrhů řešení. Tady si samozřejmě nechodíme kolem horké kaše, ale to neznamená, že budeme někde aktivisticky vykřikovat a říkat nějaké to, že a někoho vyzývat, aby šel ven a podobně. Takže ono totiž. Části voličům se třeba nějaká tvrdší agresivní retorika líbí. Já myslím, že ale mluvím dost důrazně v různých situacích. Na druhou stranu máme celou řadu voličů, jsou to hlavně ženy, které mají radši ten přímý tak na branku. Ano, naše voličky samozřejmě, ale zase nemají rádi, když je to třeba nepříjemně takové přihroublé, anebo je to agresivní moc, jako v tom špatném slova smyslu, protože třeba naše poslankyně mi opakovaně říkali, když byl ještě součástí našeho poslaneckého klubu Lubomír Volný,
že je jim to hrozně nepříjemný, jak mluví ta dikce, že jim to prostě vadí. I naše členky to říkali, že on je tak agresivní, že vlastně odrazoval i naše členky jako ženy, protože ženy jsou prostě citlivější a my máme ve straně spoustu žen, i spoustu starších, mladších žen a oni za mnou chodili, že se jim to hrozně nepříjemně poslouchá třeba na posledním grémiu, že je hrozně nepříjemný to, jak on mluví, i ta jeho dikce agresivní, že je to úplně odrazuje, že se jim tam vůbec se jim špatně poslouchá. Takže to, víte, ono je to různé, já se snažím být jako normální, myslím, že jsem takový středový v tomto, že rozhodně teda jako nechodím kolem horké kaše, na druhou stranu nechci za každou cenu vyzvávat prostě a jenom plácat nějaký nesmysly, nějaký výkřiky prostě, jo, to si myslím, že nefunguje. Ono to taky tomu je tím, že každou kravinu, kterou já ti řeknu, tak okamžitě opakují média, dávají no to tak, do médií a SPD se neřekne. Jo? No tak jinak, jiná věc je ta, že kvůli té takzvané agresivitě Pirátů s nima nikdo nechce spolupracovat ve sněmovně. Jo, i hnutí ANO s nima odmítá spolupracovat, i další strany, protože oni jsou tak agresivní, jo, že v podstatě klidnější člověk, který je trošku vyspělejší a člověk, který už něco trošku za sebou má, tak a oni jsou tam opravdu ty lidi hodně mladí, tak jsou a jsou hodně namachrovaný, hodně takový arrogantní a agresivní. Jo, to, že vys prostě tady 20-letý jejich poslanec Kopřiva minulý týden ve sněmovně se obracel na o 2-3 generace starší poslance s vysokoškolským vzděláním a říkal, že by se měli vrátit zpátky na základní školu. Jo, takže vysloveně uráží, prostě on uráží prostě 20-letý fracek s prominutím. Jo, já bych to o něm nikdy neřekl, kdyby on takhle neurážel se. A to se neobracel na poslance SPD teda, jo. Na ostatní prostě táty od rodin, prostě lidi, kteří jsou prostě jim kolem 40-50, tak on 20-letý kluk s arogancí sobě samou je posílá do základní školy. A my jsme si tam potom z toho dělali všichni legraci, kdy jsme si říkali, no tak to bychom byli asi jeho spolužákama. Jo, takže prostě to svědčí o tom jednání Pirátů, jo, jako který je tam neskutečná arogance, ale prostě ty média jim jdou na ruku, protože jsou probruselský, protože jsou prounijní, oni mají obrovskou podporu politických neziskových organizací, které jim připravují na míru ty jejich návrhy, na míru jim to připravují, oni jsou financovaní velkýma penězma ze západu tyhle ty politické neziskové organizace. I samotní Piráti. To jsou přesně Sorosovy fondy a podobně. Ano. To znamená, oni mají ty návrhy připravený velice profesionálně od těch politických neziskovek. A působí to potom tak jako profesionálně, že musíme se podívat jako na obsah, který je teda mimořádně škodlivý. Ano. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Okamore, pan Volný v ČT minule uvedl, že tak úplně nevíte, co se vám děje ve straně, kterou ovládá Radim Fiala s Janem Číškem a Šmucrem. Co je to za lidi a jaký mají vliv ti dva muži ve straně či na stranu? Děkuji, Iva. Prosím vás, já myslím, že pan Lubomír Volný jsou to posledního křeče. Předtím, než jde, to je politická mrtvola, jo, který nebude už nikdy nikam zvolen, ani do sněmovny, ani do europarlamentu, protože to je politická mrtvola. A já vám řeknu proč. A říkám to na rovinu, říkám to tvrdě, že už jsem zažil Úsvit. Takže se omlouvám, že jsem tak tvrdý a tak přímý, protože mám zkušenost Úsvitu, vím, kdo je to pučista a vím, kdo je to rozvraceč a zrádce. A víte, že mi ty roky, co jsem zažil Úsvit, že mi všichni museli dát za pravdu. Nejenom, že já jsem nic nevytuneloval, mě prošetřila policie a ukázalo, že jsem nevytuneloval ani halíř. Jako, že je to přes naopak a nikdo se mi neomluvil z těch pučistů. Ne. Já už jsem se tímhle tím prošel, víte, já už jsem viděl tyhle ty typy lidí. Takže jako k těm, to je už je poslední křeč a jediný program Lubomíra Volného je pomlouvat Okamuru SPD. Jediný, protože on jiný... Ty dva pánové nemají žádný. Protože on jiný program, počkejte, tak on jiný program nemůže nabídnout. Jestli někdo chce říct, že já neřídím SPD, já k tomu nemám co dodat. Já, kdo zná Okamuru, vy si umíte představit, že Okamuru by někdo řídil? No tak já teda to teda si představit ani... Možná by bylo dobré, naopak mi lidi vyčítají, že bych mohl naslouchat někdy někomu ještě. Já naslouchám lidem kolem sebe, ne, že ne, že bych jim naslouchám ještě málo, třeba říkají. Ale teda opravdu, jako já, to jsou prostě zoufalí prostě nějaký řeči. Jinak, Michal Šmucer, to je předseda naší programové komise, je to dlouholetý ředitel státního gymnázia v Prostějově. Mimořádně seriózní člověk, je to ředitel státního gymnázia v Prostějově, dlouholetý člověk, mimořádně vzdělaný, je to předseda naší programové komise.
kde se připravují programové návrhy, obsah programu, v té programové komisi je celá řada odborníků na všechny možné oblasti, od obrany, zahraničí, sociální věci, oni se schází pravidelně, hledají otázky v mantinelech našeho programu na aktuální vlastně témata, na aktuální návrhy, takže to je velice inteligentní člověk obklopený dalšími našimi členy, kteří prostě jsou odborníky v daných tématech. Máme tam odborníka na dopravu samozřejmě a tak dále. Prostě na každé téma, my jsme profesionální strana, tak máme v podstatě na každé téma, na každé ministerstvo v podstatě máme odborníky, kteří nám připraví stanoviska a programové stanoviska, východiska k aktuálním problémům, které se kde dějí. Kdo je pan Čížek? Pan Čížek je náš řadový člen z SPD Praha, který má u nás na starosti, že vydává ty naše noviny, protože on je vydavatelem novin v soukromí a my si u něj objednáváme vlastně prostor v novinách, to jsou ty noviny na vlastní oči, jako on v rámci svých nějakých aktivit nám to vydává. To znamená, jinak pan Čížek, já ho vidím asi tak jednou za 3 měsíce, právě když vyrábíme ty noviny, jako kde já to jenom finálně připomínkuju. Takže to teďka nevím, o co tady přesně jde, protože já jako Honza Čížek tak jednou za 3 měsíce ho vidím v souvislosti s tím, když dáváme dohromady číslo našich novin na vlastní oči, takže nevím, jako ani si s tím netelefonuji nic, takže nevím, co to je za nesmysly. Znovu bych chtěl zdůraznit, že SPD má přibližně 7 000 členů. Jo, takže za A, nás absolutně ani nepoškodí to, když 3 odejdou, protože další 10 přijdou jako jo, a přichází právě díky odchodu Lubomíra Volného, že ten člověk odrazoval mnoho lidí na Ostravsku. A druhá věc je ta, že když se podíváte na stanovy, tak je přeci zcela jasné, kdo tady řídí. Řídí to 5členné předsednictvo, které je voleno přímo na konferenci a já jsem předseda. To znamená, a opravdu vás ubezpečuju, že mě nikdo řídit nebude. Jako jo, ať se postaví na konferenci, ať kandiduje na předsedu, jo, na to má každý člen právo, v tajné volbě se volí předseda, takže se může postavit i člen předsednictva, kandiduje, každý může člen kandidovat na člena předsednictva a v tajné volbě se volí členové předsednictva a tito lidé budou řídit SPD a řídí SPD v souladu s demokratickými stanovami. A ještě tam bylo nějaké třetí jméno, nevím, nebo... Ne, jo, snad někdo neříkal Radima Fialu, to jsem taky jasně. Tak to je náš místopředseda, takže pochopitelně jsem rád, že spolu řídí SPD. No pochopitelně, ty tě místopředsedou zvolený. Tak máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Kamil Papež z Brna, já vás zdravím všechny posluchače. Já jsem chtěl, prosím, se vám omluvit, já jsem se v té nervozitě zapomněl představit, když jsem telefonoval asi před těmi 20 minutami. Takže se velice omlouvám ten a chtěl jsem se na Okamuru zeptat, jak to bude teda s tou paní Levovou, když ona má teď takový malér, jestli je taky vyloučitá, nebo jestli zůstane nadále poslanci. A potom ještě jsem chtěl říct, že se občas... Tak, ale já vám beru slovo, pane. Tak a já vám taky, ale rychle odpovím. Prosím vás, nemluvte nějaký liži o maléru, teď žádný malér tady není, a o žádném jsem neslyšel. Co to tady vykládáte? To je člověk, který chce škodit. Prosím vás, jestli máte nějaký podezření, dejte trestní oznámení a nevykládejte laskavě, prosím vás. Vy jste ten, který tady říkal něco, že se těšíte, až se rozpadne SPD. Já jenom připomenu tady posluchačům, co jste říkal před 20 minutami. To znamená, vy nejste náš, když tady říkáte do vysílání, že se těšíte, až se rozpadne SPD. A druhá věc je, prosím vás, jestli máte nějaké podezření, tak dejte trestní oznámení. Jenom vás upozorňuji, že křivé obvinění se obrátí proti vám podle českého práva. To znamená, jestli obviníte křivě někoho, tak se to obrátí proti vám. To znamená, važte své obvinění, jako jo, když budete to trestní oznámení podávat, protože já vás upozorňuji. Že člověk, který už říkáte, že se těšíte, že se rozpadne SPD, jestli nás křivě nasknete, tak my potom zažilujeme vás a říkám vám to na rovinu. Protože já si nenechám tady prostě pomlouvat v přímém přenosu hnutí SPD, že jedna paní povídala. Jo, takže jestli máte něco na paní Levovou, dejte oznámení, ale pak, když to bude křivé naštění, my se budeme proti tomu bránit. Jo to je vše. Je to trestný čin mimochodem. Mimochodem, samozřejmě, ale já jsem pozitivní člověk. My jsme pozitivní strana, která pracuje, ale omlouvám se trošku na hrubý pytel, který jste vy začal, tak musím dát trošku hrubější záplatu. Ale zároveň bych vám chtěl říct jednu věc. Protože vy nejste členem SPD, jak jste říkal, tak bohužel nemáte možnost v rámci našich demokratických stanov podat svůj podnět k revizní komisi.
Každý člen v SPD a revizní komise řeší spoustu případů. Když má podezření, že někdo někde porušuje stanovy, tak má právo obrátit se na revizní komisi písemně na určený e-mail a hned to řeší revizní komise, která má k dispozici dokonce i advokáta, jo, protože my jsme profesionální strana parlamentní, takže všechno, aby bylo správně tip-top a člen se může se svým podnětem obrátit. To znamená, jestli máte mezi svými známými v SPD Plzeňský kraj nějakého současného člena, tak mu to předejte, vyzvěte ho, ať to dá k revizní komisi a revizní komise se na to podívá, ale prosím vás, neříkejte tady nějaká osočení, obvinění. Jedna paní povídala, zvláště když předtím řeknete, že se těšíte, že se rozpadne SPD. To jsou úplně nesmysly, nás v SPD 12 000. No takže vám tu radost opravdu neuděláme, protože strana, ve které je přihlášeno 12 000 lidí, ta se nejenom, že nerozpadne, ale naopak půjdeme nahoru, protože jsme jednou z největších parlamentních stran České republice. Je to přesně naopak. Tak máme tady teď SMSku. Dobrý večer, pánové. Jaký máte názor na výzvu šéfa muslimské obce Leonida Kušnarenka na ozbrojování muslimů? Velice děkuji za odpověď. Petr z Poděbrad. No tak já si myslím, že jsem to okomentoval už na Facebooku, okomentoval jsem to i dnes večer v mojich zprávách u Mirka Soukupa. Se mě tady ptali, při příchodu se mě lidi ptali, že jsem dal jakou poutávku na to, že budu přímým přenosu Svobodného rádia. Zároveň ovšem jsem byl i od 8 hodin v mých zprávách, jenže ty moje zprávy u Mirka Soukupa se přetáčely už odpoledne, takže jsem to mohl stihnout. Tam jsem se k tomu taky samozřejmě vyjadřoval a chtěl jsem vám jenom říct, že já jsem na tohletoho Leonida Kušnarenka. Já jsem na něj upozorňoval už před měsícem na svém Facebooku, protože my jsme odhalili jeho záměr ještě v okamžiku, kdy se chystala jeho kandidatura na předsedu pražské muslimské obce. Ten příspěvek měl obrovský úspěch, protože lidé s tím nebyli seznámeni. A já jsem z interních zdrojů získal informace, že on šel s programem právě do té volby své, že chce muslimské školy zakládat, aby se uznávaly tady muslimské sňatky. Ano, muslimské sňatky, politickou stranu chce tady zakládat. Je to mimořádně agresivní člověk, který jako právník, to je Ukrajinec, který se přesílal do Čech, jako právník obhajoval Samera Saheda. To je ten muslim, bývalý předseda pražské muslimské obce, palestinec, který se ale narodil v Čechách už. Takže vidíte, jak se radikalizují vlastně ty muslimové, když se narodí u nás a projdou si českým školským systémem, přesto se radikalizují díky islámu. Tak to je ten muslim, ten bývalý představ pražské obce, který už je stíhán policejně za to, že veřejně schvaloval terorismus, schvaloval jednání Islámského státu a terorismus. Ten už je stíhán. A ten Leonid Kušnarenko o něm veřejně řekl, že je to dobrý muslim, že ho zná, že je to dobrý člověk. To znamená, opravdu je to přesně dochází na moje slova. A ty sluníčkářský politici, ti sluníčkářský novináři, to jsou tady většina těch mainstreamových novinářů a různí aktivisti, vždycky říkali, Okamura straší, nic tady není. Já jsem říkal, ne, není to pravda. Teď my ty zdroje máme, my ty informace máme, není to pravda. Pražská muslimská obec a česká se mimořádně radikalizuje. Mimořádně se radikalizují. A není to jenom tady pan Kušnarenko, který vyzýval k tomu, aby se ozbrojili. A ministr Hamáček z vlády Andreje Babiše tomu dal korunu, který místo, aby se zastal českých občanů, tak ještě dala vláda pokyn na to, aby se lustrovaly internetové diskuze, aby se stíhali český občané, který kritizují islám a který kritizují migraci. No to je vrchol úplný. To je úplný vrchol, co tady předvádí vláda Andreje Babiše a ČSSD a KSČM. KSČM mlčí k tomu místo, aby zakročilo, aspoň to vidíte. Ale ono to je všude v Evropě. No, a teď si vemte, že předseda muslimského obce České republiky Munib Al-Arabi, jako ta nahrávka, to je, já jsem ji zveřejnil asi před 5 lety tu nahrávku a to byl hit, protože jsem získal nahrávku, kde on v brněnské mešitě říká česky mladým muslimským rodinám, aby učili své děti nenávisti k nevěřícím. Cituju, nenávisti k nevěřícím, vážení přátelé. No, protože to mají v Koránu. To je prostě radikalizace, my tady máme radikální muslimy, je tady radikální islám, tady je. Proto já znovu připomínám, že hnutí SPD podalo už před 30 dny do sněmovny 2 zákony na zákaz propagace islámské ideologie v České republice a na zákaz islámského zahalování. Doteď nám to všechny strany blokují, ty zákony. Blokují je, protože jsou prostě proislámský a promigrační, všechny kromě SPD. To znamená, znovu vás chci požádat o to, abyste přišli k volbám, protože i k těm evropským, protože to je referendum o programu SPD. Jo, a to je opravdu velice důležitý impuls. Jo, je to velice důležitý impuls. To znamená, já jsem vám názor tady na to řekl a potvrzují se prostě moje slova.
Jako je to tady, je to tady. A vážení přátelé, SPD, my prostě přeci přehradu nestavíte až po povodni. Přeci si nekupujete bezpečnostní zámek domů až po té, co vás vykradou. To dělá jenom totálně neodpovědný člověk. A proč to říkám? To je rozdíl mezi politikou SPD a ostatních stran. Ostatní české politické strany, a všimněte si to ve všech oblastech, řeší problém, až když to hoří. A když se ukazuje, že důchodci nemají peníze, a když se ukazuje to, že tamhle to chybí, jako jo, až když je dálnice totálně neprůjezdná několik let, tak tady začíná něco řešit, přitom už to víme dávno. Ale SPD, my máme vizi dopředu. Jo, to si prosím všimněte. My upozorňujeme na problémy, jak migrace. Vzpomeňte si, že já jsem byl první, kdo o tom v roce 2014 začal mluvit. Ještě před migrační vlnou, protože jak jezdím po světě, ne ovšem jako politik, ale jako podnikatel v cestovním ruchu, tak a umím anglicky. Já mám přehled o tom, co se prostě děje ve světě v přestihu, mluvím s těma lidma tam. A já jsem věděl, že hrozí ta migrační krize. Věděl jsem, že hrozí islám. Vzpomeňte, jak já jsem byl první politik, první vlastně známý člověk, co o tom tady začal mluvit. A jak mě pošpiňovali všichni, říkali xenofob, rasista, populista, dodnes to schválně fašista, nacista, dodnes to schválně přiživou ty sluníčkářský média, pořád tyhle nálepky, pitomil a nevím co všechno, to je úplně k smíchu, že jo? Jo? Ty už nemají argumenty. Ale teď všechno, co jsem říkal, tak se vlastně stává pravdou postupně. Jo? A to znamená, bohužel s tím islámem je to tady, no. Jako je to tady a přijďte k volbám. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pánové, se prostě. Děkuju za pěkný, nádherný večer, ale jste mi trochu optimismu dožil. Dotaz nemám, ale mám prosbu. Mohli byste zopakovat ještě, co se týká té Prahy, datum, čas, program, protože si myslím, že to je hodně důležitý. Děkuju. Ano, já to zopakuju teda. To je mimořádně důležitá akce, protože to je symbol do celé Evropy, vážení. Bude to 25. dubna, čtvrtek 25. dubna, v 16 hodin na Václavském náměstí, máme celé Václavské náměstí, pódium bude pod koněm, velké zastřešené pódium s velkoplošnými obrazovkami, bude pod koněm, od 16 hodin do 17 hodin bude koncert skupiny Ortel, včetně největších hitů, jako jo, takže, což si myslím, že oni budou poprvé hrát na Václavském náměstí, takže myslím, že když tam zazní ta mešita a ty její skladby Defenestrace a Můj dům, můj hrad a prostě a tak dál, ty vlastenecké písně v podstatě, které mi mluví úplně z duše a mluví z duše, myslím i každého, jako odmyslete se od těch interpretů, třeba někdo nemá rád, já je rád mám, odmyslete se od toho, co a jaká ty slova, kdo si přečte, to jsou přeci program SPD, nezlobte se na mě. Takhle, to, jako, no, ale já ještě řeknu ten program, to znamená, od 16 hodin, od 16 hodin začíná hodinový koncert skupiny Ortel, vstup zdarma samozřejmě, a od 17 hodin začínají vystoupení Marine Le Pen, osobně přiletí Geert Wilders, že jo, asi nemusím představovat, že jo, hlavní bojovník proti islámu, holandský poslanec, světoznámý, že jo, je na ně uvalená fatva, proto má hermetickou ochranku kolem sebe, neustále státní. Dále vystoupí potom videozdravici nám speciálně, proto jsou tam ty velkoplošné obrazovky, videozdravici pošle Matteo Salvini, protože je to taky kolega z naší frakce, ale jako ministr vnitra má tolik práce v Itálii, že bohužel se nemohl dostavit. Bude video z vrajce Matteo Salvini, pak vystoupím já, vystoupí potom ještě britská europoslankyně a naše kolegyně z frakce Janice Atkinson, která byla v minulých eurovolbách na druhém místě kandidátky Nigela Farage, že velice známá britská politička, která je zastánkyní Brexitu, aby nám podala pravdivé informace o Brexitu. A vystoupí také ještě poslední řečník v tuto chvíli a to bude pan doktor Ivan David jako náš lídr kandidátky do europarlamentu. Takže to je program, bude to od 16 do 18 hodin na Václavském náměstí. Znova zopakuji, 16 až 17 bude koncert skupiny Ortel a 17 až 18 budou vystoupení světových politiků. Už jsou nahlášená média z celého světa doslova jsou nahlášená, protože kvůli tomu, že přiletí Marine Le Pen a Geert Wilders, tak já už jsem s nimi absolvoval tiskové konference. Z celého světa jsou tady největší média, z celé Evropy všechna nejznámější média, takže to půjde do celého světa. Proto přijďte prosím, co největší množství, jako abychom ukázali celé Evropě, že chceme skoncovat s diktátem Evropské unii, chceme zachovat svobodu a suverenitu České republiky a hlavně, prosím, přijďte v co největším množství z toho důvodu, že už se svolávají odpůrci
svolávají se levicoví extrémisti ze strany zelených, ten pan Cemper a podobně, schválně budou mít bubinky, píšťalky, aby nám narušovali, ale nebojte se, bude to velice dobře policejně to zajištěno, protože my to máme zarezervováno, já trvám na dodržování zákona, už jsem o tom mluvil s ministrem Hamáčkem, bude to perfektně zajištěno i prostě bezpečnostně, policejně, takže přijďte s rodinama, s dětma, všechno bude v klidu. Jestli vzpomínáte na veškeré naše demonstrace, naší poslední demonstraci zúčastnilo 5000 lidí, ano, už je to rok a půl, všechno vždycky proběhlo v bezpečí, v pohodě, ve výborné atmosféře to proběhlo, takže ti nějaký ti narušitelé budou odděleni úplně mimo, ale to už je práce policie, bude to v klidu všechno, bude to zorganizováno perfektně, takže přijďte s dobrou náladou, přijďte nás podpořit. Ještě po vystoupení skupiny Ortel si na celý Václavák potom zaspíváme nejprve hymnu a potom začnou ty vystoupení těch světových politiků, vlastenců a vlastně těch hlavních evropských špiček. A Svobodné rádio bude dělat přímý přenos. Ano, a ještě jsem chtěl říct jednu věc, že tady právě také ukážeme, znova připomeneme, což ale vy víte všichni, že SPD, my nejsme sami. My jsme součástí této obrovské, silné vlastenecké parlamentní frakce a my společně v Evropském parlamentu budeme prosazovat tu naši vlastenskou politiku. A je důležitý, že je nás ten velký blok s tím Matem Salvínem, s Marine Le Pen, s Kertem, s rakouskými svobodnými a tak dále. Proto je potřeba přijít volba, máme sílu to změnit i díky hlasům SPD. A uvidíte to, jako uvidíte na Václaváku, ty naše kolegy světoznámí, který prostě s náma do toho jdou a jsou s námi ve frakci už 4 roky, uvidíte na vlastní oči. Další otázka bude s SMS-kou. Chci se zeptat, pan Volný řekl zde v rádiu, že jste na poslaneckém klubu SPD řekl, že pokud mu se mu nelíbí, jak je vedeno hnutí, tak aby kandidoval na předsedu. Moje otázka tedy zní, zda je to tak, že jste jej k tomu vyzval, ptá se Miloš. Já jsem nikoho nevyzýval ke kandidatuře a taky mu na to hnedka odpověděl náš poslanec Luboš Volný, když ty svoje výmysly a lži prezentoval. Náš poslanec Luboš Volný, tady za Jihomoravský kraj, mu řekl, přímo mu to řekl do očí. Luboši, nelži. Počkej, Luboš Volný. Ne, omlas Luboš Španěl. No. Jako já, omlas Lubomír Španěl. No. To je náš poslanec za Jihomoravský kraj. Je to člověk, kterému je přes 60 let, seriózní pán prostě, který má vnuky, všechno. A je s námi od začátku, to je Luboš Španěl, tak mu řekl, Luboši, přestaň hát. To mi o těch ničemu nevyzýval. A jestli si chtěl proti němu kandidovat, tak jsi to měl udělat před půl rokem na celostátní konferenci, kde já, Tomio Okamura, Tomio vyzval všechny delegáty, kdo chce kandidovat na předsedu, ať kandiduje, ať mám taky nějakého protivníka. Nikdo se nepřihlásil, ani Luboš Volný. Znova v diskuzi jsme vyzvali. Kdo má jakékoliv podněty, řekněte je před všemi delegáty a získejte pro ně podporu. Ivana Nevludová, Luboš Volný i Marian Bojko mlčeli. To znamená, oni nemají žádné výtky. To byl normální, chtěli jenom to rozvrátit a oslabit. Takže oni, když to měli říct před všemi členy, tak to neřekli, že jo? A samozřejmě, když mohl kandidovat, tak nekandidoval, že jo? A i to vyhlášení, že by proti mě kandidoval, ty volby jsou až za 2,5 roku. Takže jediným cílem bylo opět jenom, aby byly mediální titulky, že SPD má nějaké problémy, ale ty média museli tedy napsat, aspoň mezi řádky, že ta volba předsedy až za 2,5 roku, takže jeho návrh je vlastně nesmysl, to mělo cíl jenom to za opět jenom znejistit voliče. Jo. Ale už je to ukončeno, už víte, že už jsou pryč, jako psi štěkají, karavana jede dál, karavana SPD, psi jsou tady letí odpadlíci a zrádci, pochopitelně. A když 3 lidi odejdou a je na 7000 členů, tak si to jenom porovnejte. Nic tak se neděje, naopak pokračujeme dál. A naopak i náš meeting společně s Marine Le Pen, s Matem Salvínem, tam směřujeme my, že skutečně ovlivňujeme reálnou politiku. Skutečně reálně na celoevropské úrovni bude naše frakce ovlivňovat hnutí v Evropě směrem s naším programem. A přijďte k volbám a ne nějaké pomluvy a tlachání na Facebooku nějakých odpadlíků. Mě to opravdu úplně zdržuje od mojí práce pro to, abychom zachovali suverenitu a svobodu České republiky. Tak máme tady telefon další. Dobrý večer. Dobrý večer. U telefonu je Vladimír Jelínek z Zábřeha. Jsou ve studiu, jo? Zdravíme, ano. Pane Kapal, zdravím vás, pana Okamuru, a mám k vám jednu obrovskou prosbu. Jestli by nebylo možné udělat jednoduchý plakátek, který by se dal stáhnout z vašich stránek, co se týče té demonstrace, protože tiskárnu má skoro každý a dalo by se hodně toho namnožit. To je jedna věc. Druhá věc, strašně moc pozdravu pana Okamuru. Co je v politice, tak vám jenom můžu říct, pane Okamuro,
nejsem členem, nebudu členem, znám hodně podobných lidí, ale celý ty roky chodíme, snažíme se tisknout, přesvědčovat lidí, aby volili správnou stranu, našu stranu, to je vaše strana. Takže moc krát vám za všechno děkuju a mějte se pěkně a držím vám palce. Děkuju moc. Tak, děkuju moc za nabídku. Tak, to, co už můžeme teďka je, že na mém Facebooku tak jednou za tři dny už byly dvakrát ty statusy tam teďka za poslední týden, je tam banner u statusu pozvánka na tu demonstraci. Takže to už si sami můžete jako rozkliknout, uložit si to v počítači, rozposílat mailem nebo si to dát i na své facebookové statusy a nechat to sdílet. To už můžeme udělat dneska večer, to už můžete udělat vy. Děkuju za spolupráci. Další věc je, že děkuju za skvělý nápad, zadám to hnedka zítra, aby náš sekretariát připravil a dal odkaz na náš web www.spd.cz, kde bude ke stažení leták, který si budete moci vytisknout a děkuju za podporu. Ať tam to pošlou. Pošleme to tady a dáme to i formou statusu na můj Facebook, abyste si to mohli všichni se podívat, abyste to nemuseli čekat, až to tam bude navěšený prostě někde na našich stránkách v rubrice ke stažení, ale dám to hned na ten Facebook, takže uvidíte v rámci nějakého mého příspěvku během týdne třeba, že to tam bude ke stažení. Další věc, teď půjdou do tisku v nejbližší době, první vydání, už jsem o tom mluvil, našich novin na vlastní oči, teď půjde 700 000 kusů, které se budou rozdávat na ulicích, tam také bude reklama na tu naší demonstraci, takže to občané taky uvidí. Dále samozřejmě ty informace, prosím, rozposílejte mailem a tak dále. Musí nás opravdu přijít co nejvíc, aby jsme ukázali, že máme sílu. Ano. A když už se sem táhnou ty světoznámí prostě Marine Le Pen, Harry Widers, tak přeci my, kteří bydlíme v České republice blízko, snad přijdeme taky je podpořit a ukázat. Jo? Tak a když prostě Mateo pro nás dělá zdravici, prostě video zdravici nám tam bude vysílat, tak snad my přijdeme a jako ať jsme pořádně slyšet, ne? A víme, jak Mateo má... Ať z nás mají strach. No, a jak má Mateo, víme, kolik má práce s tím odmítáním migrantů a jak po něm jdou. To znamená, to je jedna věc. Takže takhle to nějakým způsobem to tedy připravíme. Není už moc času, proto prosím, je to pracovní den, je tady občas otázka, proč je to ve čtvrtek od 5. No, víte, my jsme dostali od Marine Le Pen dva termíny. Jo, protože ona je totálně vytížená kampaní do Evropské unie ve Francii. Jak víte, Francie má asi 60 nebo 70 milionů obyvatel, takže ona opravdu má narvaný program od rána do večera. Vyšetřila si skutečně čas, ona všechny víkendy jezdí po mítinzí ve Francii, takže nám nabídla dva termíny, ten jeden byl na konci března. Ten první. To by se tak, my bychom to stihli, že ty termíny jsme dostali v lednu, ale přeci my ten meeting jsme chtěli udělat za prvé, bude lepší počasí dobnou. A za druhý je to blíž k těm volbám. Ano. To znamená, my jsme neměli jinou možnost, my jsme vybírali ze dvou termínů, který jsme dostali od Marine Le Pen. Já jsem rád, že se jí k nám podařilo dostat, tak ona už je tady na naše pozvání přiletí po třetí, už teda mimochodem, jo. Takže prostě je to skvělá ženská, prostě obětavá prostě a hrozná srdcařka, jako výborná. Takže já ji prostě miluju, jo, já to říkám všude, mě můžete otloukat, jak chcete, jo, můžou jí špinit lidi, já ji prostě miluju, já mám rád prostě ženský, který nám chlapům prostě ukazujou, že je ženský, jsou tady prostě, jsou stejně schopný, je milá prostě a jsou obrovský tlaky na ní, že je to světoznámá politička. Já jsem s ní mluvil mnohokrát mezi čtyřma očima, že jo, samozřejmě, on tady mluví jenom francouzsky, takže nám překládá vždycky tajemník, protože já francouzsky nehovořím, já hovořím anglicky. Ale prostě to strašně hodný člověk prostě a hrozně pozitivní a prostě pro každýho má milý slovo prostě, jo. A to, jestli já jsem pod tlakem, no tak to si představte, jak ona musí být pod tlakem celého světa, jo. A nebo třeba Gerd Wilders, že jo. To znamená, jsou to příkladní politici pro mě, nebo Mateo, že jo, dneska, jo. To znamená, Mateo taky hrozně hodný člověk, já už znám z tolika setkání, tolikrát jsme spolu mluvili, prostě Mateo Salvini, že jo. Výborný, hrozně hodný člověk je to. Ale, takže toto jsem chtěl říct, takže budu rád, když si, takže samozřejmě vím, že to pracovní den čtvrtek, ale zkuste si vzít volno v práci, přijďte prostě, jako tuhle tu sestavu se nám nepodaří tady na další léta prostě jako takhle shromáží na tom Václav na pódiu. Na další léta se nám nepodaří. Opravdu pracovali jsme na tom měsíce, na tomhleto meetingu. Takže všichni by tam, jo, kdo by měl zájem. A ještě se mi podaří Majstrštycht, ale snad to nebude propagace jiného média, protože je to spřízněné médium, je to televize Barrandov. Podařilo se mi domluvit, takže na to se taky těšte. A nemusel se Mirka Soukupa vůbec přemlouvat, vám musím říct. Já jsem říkal, Mirku, neudělal by si pro televizi rozhovor s Marine Le Pen a s Gertem Wildersem, aby poprvé byli opravdu, protože ty český mainstreamy média je samozřejmě odmítají, jsou to světoznámí politici,
tak se mi podařilo, Mirek hned souhlasil, 20 minut bude rozhovor s Marine Le Pen na televizi Barrandov, 20 minut s Gertem Wildersem bude se to zřejmě vysílat v ten samý den večer. Podmínka Mirka Soukupa byla, abych i já tam byl u toho rozhovoru vždycky, jako jo, takže bude to Marine Le Pen, já a Mirek Soukup, a pak to bude Gert Wilders, já a Mirek Soukup v jednom studiu dohromady. Já samozřejmě mám v plánu co nejméně mluvit, aby se posluchači dozvěděli názory těchto světových mých přátel a kolegů, vlastenců, takže to bude další perlička, bude, že se ještě v televizi uvidíte rozhovor přímo s Marine Le Pen, který bude přeložen do češtiny, překládán, a s Chertem jsem zvlášť ještě na televizi Barrandov. A ještě jsem domluven, ale to ještě technicky Mirek dává dohromady, Mirek Soukup, nemá smysl zastírat, že jsme přátelé, že jo, tak že by Barrandov to celý nabral, tu akci, jakoby takzvaně nabral, to znamená, měl by tam svoje kameramany a pak by záznam té akce, ale to ještě jsme se nedomluvili úplně, protože on to teďka kalkuluje, protože on je vlastně tím majitelem, všechno platí ze svýho, to znamená, my jsme říkali, že bychom třeba na to mohli nějak přispět, jako jo, abychom trošku ulehčili, že aby se prostě záznam, ten hodinový záznam toho těch vystoupení těch hvězd na tom pódiu od těch 17 do 18 hodin, tak aby se odvysílal vlastně třeba i buď ve sestřižené verzi nebo celý, aby se taky odvysílal na televizi Barrandov. Jo, takže snažím se prostě, pracuji na tom opravdu dlouho, pracuji na tom prostě jak můžu. Včera jsem tady měl tajemníka Marine Le Pen, jenom kvůli této akci přiletěl na otočku do Prahy. A v sobotu tady mám, jenom na otočku přiletí kvůli této akci, abyste měli představu, jakým způsobem vlastně se to připravuje, trošku vám podhaluju zákulisí, jakým způsobem já pracuju, tak v sobotu na otočku je tady tajemník Matteo Salviniho. Yeah. Jako jo, kde budeme ladit nejenom tuto akci, ale zároveň Matteo Salvini, italská Lega, dostala za úkol v rámci naší frakce, rozšíření frakce po evropských volbách o další vlastenecké strany z východu evropských zemí taky. Jo? A protože my máme jako SPD, jsme pro mnoho těch východu evropských zemí, jsme hodně velkým příkladem, jsem se dozvěděl. Já jsem byl třeba na setkání teďka v Bulharsku, kde byla taky Marine Le Pen, a tam nám taky říkala ta bulharská vlastenecká parlamentní strana, no my sledujeme SPD, protože vy jste měli dvouciferný výsledek, my vás sledujeme s takým naším příkladem z těch, řekl bych, postkomunistických zemí východní Evropy, jak jste se propracovali jako vlastenci, výborně jste se etablovali v českém parlamentu, a taky od nás, se nás ptají jako. I rumunská strana se nás ptala, jak to vlastně tady děláte, jakým způsobem děláte kampaň, jakým způsobem pracujete na Facebooku, takže my jim pomáháme i těma těma radama, aby se co nejvíc vlastenských stran posílilo vlastně, aby byly součástí naší frakce v Evropském parlamentu. To znamená, my jako SPD pracujeme i takhle na mezinárodní úrovni, abychom rozšiřovali vlastenecké parlamentní strany i v rámci toho Evropského parlamentu, i v rámci té další spolupráce. To znamená, je to radost to připravovat, je to radost ta práce, a znova vidíte to v kontrastu nějakých tří pučistů prostě. Jak je to zoufalý prostě. Jo, jako my jsme tady nadšení, my jdeme dopředu, abychom bojovali za suverenitu, a máme skutečně nakročeno. A tady někdo s proměnutím zdržuje a obtěžuje prostě nějakýma svýma výplodama prostě, který jenom tady prostě rozmělňujou a prostě rozvrací vlasteneckou scénu. Ale vidíte, že my jsme nezadržitelní v SPD, my jdeme dopředu s největšími partnery a jdeme do toho prostě naplno úplně, protože my to změníme a musíme to změnit. Tak poslední otázka, protože už je pokročená doba. SMS-ková, můžete nám prosím objasnit, co je mezi vámi a panem Černohorským? Neustále na vás a na SPD zvrací špínu na Facebooku. To se musíte zeptat jeho. A lidi, to děkuji za upřímnost, Radek. Prosím vás, to se musíte zeptat jeho, protože já jsem pana Černohorského naposled viděl, to už je docela dlouhá doba, kdy přišel na nějakou akci, kde jsem byl já. Já pana Černohorského blíže neznám. Jo, blíže ho neznám, a jako bohužel pan Černohorský měl takový nešťastný moment, který jako nebyl šťastný, jestli vzpomínáte, je to asi 3 roky, kdy on s tím Amplionem vyzvával vlastně na policii, vyzvával na uniformované policisty před úřadem vlády, a oni na základě toho zatkli, ta policie. A musím říct, že tenhle ten moment si teda pamatuje spoustu, musím říct, jako našich podpůrců, voličů, a musím říct, že to byl moment, který byl velkou chybou, jo, protože já jsem na to měl velmi špatné reakce potom, kdy i moji podpůrci mi, stovky mi říkalo, koho to tam máte v té straně. A já jsem říkal, ne, ten člověk není z naší strany, protože, a říkali mi to z policie hodně lidí, říkali, Tomio, teď my tě volíme, teď značná část policajtů tě volí, vojáků, protože tyhle ty ozbrojené složky, ty jsou hodně na naší straně, protože mají rádi pořádek, mají rádi řád, že jo, mají rádi, když je to takový přímej, tak na branku i názorově.
A úplně oni mi říkali, ale teď takhle si úplně odradíš policisty, on tam žve na ně s ampliónem, vy si vzpomínáte na to, žve na ně z půl metru, ty kluci, ty policajti to nemůžou, že tam stojí ani, ty jsou tam poslaný, jo, přitom, přitom v srdci jsou vlastenci a podporují nás a chtějí pořádek, nechtějí tady žádný bordel ani islám. A on jim tam žve z metru s ampliónem, žve, oni tam stojí chudáci v kuklách, takže oni opak už museli sebrat, protože ani neposlouchal pokyny policie. Prostě, ale my nejsme anarchistická strana. My jsme strana parlamentní, my chceme změny zákonů. My chceme, aby opravdu jsme posílili tak, abychom mohli změnit ty zákony v souladu s naším programem. A pan Černohorský by se měl fakt ovládat, teda musím říct, jo, protože musím říct, že takhle poškodilo jako i naše vlastenecké hnutí tímhletím. Jako tahle ta kauza, já pro něm jinak nic nemám. Jako, mě to, já ho blíž neznám totiž. Ale jediné, co mi utkylo v paměti je, nic proti němu nemám jinak, že mě nějak víc jako nezajímá nějak speciálně. Jo. A, ale tenhle ten moment, ten bohužel je neustále v jeho souvislosti připomínán a musím říct, že my jako SPD nemůžeme spolupracovat s lidmi, kteří porušují zákony a žvou prostě z 30 cm na řadové policisty, kteří jsou tam postaveni, aby chránili úřad vlády. Čertvem jako, já teďka nehodnotím, že tam byl Sobotka ještě, jo, ale vážení, pojďme dodržovat zákony. A jestli s nimi nejsme spokojeni, jakože my s nimi nejsme spokojeni, tak pojďme udělat výsledek ve volbách, pojďme je měnit ty zákony. Jo, ale není možné na ty chudáky řadový policisty, kteří jsou ještě našimi voliči, jo, si na ně vybíje zlost a pak nám to ještě, pak to úplně v podstatě znehodnocuje naši vlasteneckou scénu a náš prostě program, jo. Protože jestli budeme užvanýma křiklounama, který žvou na řadový policisty na ulici, jako jo, a dělají bordel, jo, tak vážení, no tak to spadneme na 1% stranu, vám říkám. Jo, a taky každý, kdo by chtěl takhle porušovat zákony, tak já už ho prosím dneska, aby šel do jiné strany než do SPD. Ale to není v SPD. Jo, právě, že v SPD nikdo takový není. No, to ještě musím říct, jak tady pan Volný, ten odpadlík teďka už z SPD, jak říkal, že vzpomeňte, jak tento týden, no to se nikdo nezeptal, tak to ještě by na závěr mohl říct, vzpomeňte na ty titulky, jak říkali, jak on se vymluvil, že odchází z SPD z toho důvodu, že jsme přijali nějakého rasistu a fašistu. Ano. Ale ne rasistu a neofašistu, nějakého kuchára, pana kuchára, prej. To já jsem to nechal zjistit. Já žádného pana kuchára tady neznám. Zájem nás v SPD 7000 členů, 5000 lidí se přihlásilo, takže já nemůžu znát daleka všechny naše členy a velmi si jich vážím, pochopitelně. A ono, my jsme zjistili, že není ani členem, ani čekatelem tento člověk. Takže on si vymyslel lež, ten Lubomír Volný. Aby byli na titulní strany, aby byli všude médií, který to schutí převzali, že odchází z SPD, protože jsme přijali nějakého nacistu, fašistu, no. Prej. Takže on úplně zavahal. A proto já jsem taky veřejně řekl, už jsme to předali právníkovi taky samozřejmě, protože si bude taky lhát, že imunita se stahuje. Vážený pane Lubomíre Volný, jestli nás posloucháte, jenom na trestné činy, ale, ale ne na občanskoprávní žaloby. Jako jo. Nehledě na to, že by ho mohla sněmovna vydat. No, takže my samozřejmě, jestli bude nadále lhát ten člověk, tak už to samozřejmě předáváme právníkům, protože té občanskoprávní žalobě se prostě neubrání. Jako jo, to prostě půjde k soudu za tyhle ty žaloby. Že my žádné rasisty a fašisty nemáme ve straně. Jo, protože jestli budou nějaký rasisti vaši ve straně, budou okamžitě vyloučení, že já v takové straně prostě nebudu. Jo, já jsem napůl Japonec a jestli někdo rasista, tak jde někam jinam. Jo, a můj syn je čtvrteční Japonec, takže jestli někdo bude říkat nějaký rasistický výkřiky, ať si jde někam do nějaké jiné strany. Jo, ale já jsem neustále trčem rasismu. Podívejte se na Facebook, jak naopak největšíma rasistama jsou ti podpůrci Pirátů a TOP 09 a KDU ČSL odpůr a těhle těch ODSáků. Podívejte se, jak mi nadávají na Facebooku. Ano. Rasisticky neustále. Takže já opravdu jako rasismus nesnáším, vážení přátelé. Jo, jako to znamená. To znamená, jestli je někdo český občan a je třeba na půl černoch, jo, je třeba Rom, jako mě vůbec nevadí Romové, já vám to říkám na rovinu, ale mě vadí nepřizpůsobiví lidé. Ať jsou jací. Jo, jako, no jistě, když se někdo narodil v České republice, ať má jakoukoliv barvu pleti, má české občanství, pracuje, chodí do práce, tak nezlobte se na mě, tak jestli teda, to bych tady nemohl být ani já teda, jako v této logice. Jo, to by musel asi vadit takovému člověku i já, protože mám všichni oči po tatínkovi a maminku mám z Moravy. Takže opravdu rasismus ne, vážení přátelé, to teda není jako prostor pro SPD. My to odmítáme a už vůbec ten nějaký neofašismus, já vůbec nevím, jako to se úplně se to zrozumí. Já, který chodím na desítky pětních akcí ročně, a vy to moc dobře víte z mého Facebooku, na desítky pětních akcí ročně, kde skládám úctu obětem nacismu a fašismu.
Jako já jsem ten nejčastější účastník těch pětních aktů. Naopak vůbec tam nevidím předsedu ODS Petra Fiala na těch pětních akcích. Občas pan Vondráček jde, občas někde. Já jsem nejčastějším účastníkům, protože opravdu, protože jsem vlastenec. A opravdu mám hlubokou úctu k lidem, kteří bojovali za naši svobodu a suverenitu. Jo, a nesnáším nacismus a fašismus. Jo, jako to znamená opravdu tyhle ty lži toho Lubomíra Volného, které se ještě ukázaly, že jsou lži, opravdu šatín. A už asi s tím nám nikdo nechodí. Jako, že my jsme pozitivní strana, my jsme strana demokratická, jsme strana velká, která má struktury ve všech krajích, prostě i ve všech okresech. A pojďme za programem, pojďme, ať prostě vybudeme radostnou, pozitivní Českou republiku, kde na první místě je pracující slušný člověk, který se tady bude cítit prostě bezpečně. Já jenom úplně na závěr k tomu posluchači, proč pan Černohorský tak nadává na SPD. Jo, to nevím, ani vidíte. Já vám to vysvětlím, protože on se vehementně chtěl dostat už delší dobu někam na volitelné místo kamkoliv a SPD mu to neumožnilo. Ale zase... Tak nadává. A jinak... No tak ještě... o tom ani nevím, protože u nás se kandidátky sestavují na základě nominací krajských organizací SPD. On se chtěl spojovat. On nechtěl vstoupit do SPD. Jo, takhle. No, on tak se chtěl spojovat. Čest, svoboda, respekt, aby se spojoval s SPD a SPD to odmítlo. A oni si to představovali, že to spojování stran bude, že na tvoji kandidátku dáš tyhle ty lidi na volitelný místa. Prosím, o tom jsem ani nevěděl, ale znovu říkám, my se přeci nemůžeme spojovat se stranou, která má 100 členů, když je nás 12 tisíc. Jo, tak to prostě nejde, protože to naše členská základna by v podstatě neustála, že ho jako neskousla, protože ty lidi pracují u nás 3-4 roky v SPD, každý se může zapojit. A jako, vidíte to, my máme 7 tisíc členů, 5 tisíc přihlášek dalších, takže když zůstanou členů, máme 7 tisíc členů. Jo, to znamená, my se rádi, máme spoustu partnerských stran, když jsem to říkal, máme tady Marine Le Pen, máme tady italskou legu, máme tady spoustu partnerů, naopak pracujeme a spojujeme tu vlasteneckou scénu, ale jestli si někdo myslí, že přijde zvenčí do SPD se stranou, která má, já nevím, 100 nebo 50 členů, jo, a my si sedneme na zadek a našich 7 tisíc členů si sedne na zadek, no tak takhle to vážení ale nefunguje. Takže buď ať si kandidují sami, nebo ať se přidají, ať prostě musí si ty lidi vyhodnotit, že prostě my máme 7 tisíc, tak je potřeba být trošku skromnej. Jako kdybych byl skromnej já, kdybych já měl 50 členů a jiná strana měla 7 tisíc, a radši bych se teda jako zařadil do té strany, podal bych si přihlášku a začal bych pracovat v místní organizaci jako a postupně svojí prací bych přesvědčil ostatní členskou základnu v kraji a na okrese, že mě mají nominovat na volitelné místo. A takhle to funguje v SPD? My jsme hluboce demokratická strana. Ne, tady to je úplně něco jako, jiného. Jako, a ne, že direktivně, že někdo nám prostě nakáže, spojte se s náma a dejte nás nakladat. Já jsem o tom ani nevěděl, se přiznám, jo, nebo jsem zapomněl, nevím, já se ani takhle nepamatuju. Hovořil o tom několik let, že se SPD nespojuje, opozice se má spojovat, to bylo furt. Ale to znamená, a upřímně, jako jo, my máme jeden program, jednu vizi, jedny stanovy, jo, ale kdyby tam přišel nějaký element, třeba nějaký 50členný element, jako který má jiné stanovy a jiný program, teď to bude jenom rozvracet. Teď to bude jenom rozvrat. Navíc. Jako, jak jsi si stěžoval, že žval do toho megafonu na ty policajty, tak on nic jiného neumí. No. On jenom vždycky na těch setkáních nebo na těch demonstracích žve. No, ale já navíc to ještě má o sobě, on ještě má o sobě velice vysoké mínění a já tomu říkám, že jsou to ambice nul. No, já na druhou stranu nechci jako nikoho snižovat ani nikoho kritizovat. Já pana Černohorského upřímně Černoho vůbec blíže neznám. Já viděl jsem ho párkrát. Nevím upřímně ani, jaké má zaměstnání, čím se živí. Já vlastně ani nevím vůbec, jo. To znamená, my mimochodem mezi taxikáři máme spoustu voličů, říkají mi to i na ulici, takže já si taxikářů pochopeně taky velmi vážím, je to profesie jako každá jiná. Ale já nebudu pomlouvat jiné lidi, mi to za to nestojí je tady pomlouvat, jako já pan Černohorský neznám blíže, já si vážím každého pracujícího člověka, ale jenom prosím, aby nepomlouvali ty lidi nás, my to přežijeme, ale je to trošku zoufalý, spíš si myslím, že jestli někdo má chuť se angažovat, tak pojďte mezi nás do SPD, protože my jsme prokazatelně zdaleka největším subjektem, jde nám to
to prostě jsme už parlamentu, máme krajské zastupitele, máme komunální zastupitele, jsme postupně na všech úrovních, máme tady velké partnery i v západní Evropě, prostě i ty hlavní strany. Pojďte mezi nás, jako to, že jo, nedrolte to, ale to, jestli budete mezi námi nebo ne, to samozřejmě si musí vyhodnotit finálně ty kandidátky místní naše organizace SPD, to tady neurčuje Okamura. Okamura není diktátem, je diktátor v SPD. On taky, on taky nedává z toho důvodu, že kandiduje do evropských voleb. Aha, no tak to na prvním místě uskupení, který má asi 5 členů. No, tak jako já jim samozřejmě přeju, no. Jako to, že ať se jim daří, ale já v podstatě neznám ty uskupení a v podstatě se k tomu nejsem schopný ani vyjádřit. Je to nímant. Upřímně řečeno, já znova říkám, já na nikoho nadávat nebudu, já nemám rád žádné dehonestační nálepky, my se SPD budeme soužit na nás a na náš program a na to, aby my jsme přesvědčili všechny voliče, aby nás podpořili, takže to je můj program, takový ten pozitivní program. Tak vážení, už jsme přetáhli, my jsme začali později, takže Tomio, díky, že jsi si na nás udělal čas. No určitě. My se zase domluvíme na dalším, ještě určitě, před volbama. Určitě rád a děkuju, že jste vydrželi s námi do pozdní hodiny. Takže se s vámi loučíme. Jo, jinak jestli můžu ještě říct, ale opět na to nebude nic špatného. Mirek Soukup se rozhodl obnovit arénu. Jo, jestli znáte pořad Arena, to byla ta politická zín svůj, který začíná zase Arena prvním hostem, teda tam bude víc hostů za politické strany, budu tam opět já, aby na ten úvodní díl té Arény. To je, bylo to od 9. Bude to 21.30, bude to zase každé 50. úterý, je. Bude to od prvního úterý v dubnu, už to začíná, do voleb jenom to bude, takže těch Aren bude asi 7 nebo 6 a tu první úterý v dubnu 21.30 já budu tím hostem za SPD, on teda chtěl, abych byl já tím prvním hostem. Po tom přerušení, jak se to nějakou dobu teďka nevysílalo, takže já jsem mu na to samozřejmě rád kývnul, ale budu se snažit, aby tam byli i někteří naši jiní poslanci, pokud možno řad našich kandidátů do Evropského parlamentu, abyste taky poznali, že máme prostě výborní, schopní lidi, kteří jsou zcela způsobilí, pochopitelně. Takže taky je to další, bude prostor pro to, aby naše vlastenské myšlenky se zase v televizi trošku začaly šířit, aby se trošku občerstvilo, aby se zase diváci mohli porovnat vlastně zástupce jiných parlamentních stran s naším programem. A my se toho nebojíme, té konfrontace, té politické samozřejmě verbální konfrontace. To je v pořádku, protože politika je, prostě má být výměna názorů a je bude to síla argumentu. Takže to bylo poslední slovo. Ano, děkuji. Předsedy SPD Tomia Okamury. My vám ze studia Beta přejeme dobrou noc. Krásný večer a dobrou noc. Tak a my si pustíme mezi pár hudby a já zatím předám vysílání dalšímu studiu. Dobrou noc.